Tak dobrý. Už by to mělo jít živě. Už... Lidi, vítejte u toto live streamu. Já jsem v rychlosti jen vypínal zvuky, aby to zase nebyl copyright strike. Já si teďka musím zapnout jenom ty, co chci. Dobrý, už jedeme. Tak, ahoj, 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 hoši, vítejte oba dva. Počkejte, mě blbne takový telefon. Vydržte, YouTube mi... Vítejte na tomhle streamu. Tak, co chceme? Komentátory na stadionu můžeme dát zpátky na 5, hudba na stadionu ne, to je autorský práva, komentář. To nevím, co jsou asi jaký komentátoři. Publiku můžeme taky ještě zapnout, golovou sirénu taky. Ale hudby ne a zvukové efekty radši taky ne. Tak. Měl jsem zase s odpoledním streamem problémy, že porušoval zase práva, tak jsem to chtěl jenom to na to vypnout. Tak a dáme teda za tu Spartu, jak jsem slíbil. Nebo slíbil. No vlastně, vlastně jsem to slíbil. Slíbil jsem, že dodělám Kladno a dáme za Spartu, jak jsem dodělal Kladno. A kosa mám se dobré. Jak se máte vy? Plná kontrola, vypnuto, zapnuto, střední. Tak a ty kon, kde máme Piráti? Tady Piráti vypadli, takže vypadnou i u nás. Šup. Spadli do druhé ligy, do šance ligy. Místo nich přišel... Ježiši, já jsem dal to jsem nechtěl. Hej. Jo, jasně, já jsem vůl jenom. Dobrý, já jsem se poplet. Tak místo nich přišlo Kladno do první ligy. 73 mají hodnocení. Já jsem teda za Spartu. Dodělal jsem si tam hráče. Neuložené schéma, 4 minuty, zapnuto All-Star, vypnuto. Zahájíme sezónu, snad to je všechno nastavený akci. Ne, vlastně není, já jsem vůl. Dobrý, já udělám znova, to bude rychlost. To už tady vlastně nastavit asi nemůžu, co? Já jsem si neuvědomil, že tady nemám nastaveno ani toto. To nebude tady v tom, ne, to nebude. Tady v tom to taky nebude. Nebude. Tak to založíme znova, nevadí. Já jsem si neuvědomil, že ono tam je to. To, co jsem to chtěl. Vy víte, co myslím, ježiši, no. Prodloužení a nájezdy, jak tam jsou. Tak ono tam je fakt pokračující prodloužení, je snad někde. A to, do toho, kdyby jsme měli, tak to bych asi... To bych asi nedal, ty vado. Takže tohle to smáznem. Tak, dobrý. Ach jo, fail hned na začátku streamu. Paráda. Co víc si přát. Tak, typ zase si tady dáme českou. Ovládání plná kontrola, vypnuto, zapnuto střední. Tak, už jsem v tomhle tom, už mi to jde, už jak to dělám po druhý, tak už to jde, docela jde. Tak, Kladínko. Bych mohl dát možná i za Kladno, ale já jsem slíbil tu Spartu a chci i za Spartu, takže tak. Tak, teď si to nastavíme. To bude v těch pokročilých, podle mě. Trady počítače, draft, automatický uložení. Jo, tady. Vidíte to? Prodloužení v playoff pokračující, to nechci. 3 na 3, pak nájezdy, tady to samý. 3 na 3, pak to. Formaci asistentem ne. Brankáři ne, výměně zapnuto, tak dobrý, teď už to má nastavený. Ještě bych v pravidlech mohl vypnout bitky, nebo bych se furt trval. Tak, ale no tak. Tak jo, máme to nastavený, jdeme do toho. Jdeme rozjet kariéru za Spartu. A první zápas bude proti Mountfieldu, co jsem viděl před chvílí. Já bych si dneska chtěl zahrát proti Kladnu. Doufám, že se ke Kladnu dostaneme. 1, 2, 3... Ježiši, to hrajeme až tady, jo. Tak znovu čau. Jo, čau. Čus, Milich, vítej na streamu. Čau, Matěj, vítej na streamu. Znovu? Ty už si dneska jednou zdravil? Nebo myslíš, že jiný stream? Já bych chtěl hrát proti Kladnu, ale to je strašně moc zápasů předtím.
bych mohl odehrát proti Mountfieldu a pak odsimulovat. Co říkáte na to, kdybych odehrál teď proti Mountfieldu plný zápas, pak bych odsimuloval až sem a odehrál bych proti Kladnu, který jsem vytvořil po streamu. Ještě vám ukážu moje formace. Jsou podobný jako hrála Sparta dneska, akorát, že já jsem si tam dal ještě nějaký ty hráče, který mám rád trochu podle sebe. Takže to mám takhle. Matuš Sukel, Lukáš Rousek, Robert Říčka, takhle hrála Sparta dneska. David Tomášek, Marek Kvapil, Michal Řepík, takhle hráli, akorát, že ten hrál Kvapil. Pech, Smejkal, Forman, myslím, takhle i hráli dneska. Růžička, Vitouch a Pšenička takhle hráli. Obrana Polášek, Piskáček hráli, Blaine Kalina myslím taky a místo Jurčiny hrál, no, Dvořák myslím, Dvořák nebo, jo, Dvořák, no. Ten Delisle, tady nemá co dělat. A ten Janduš už je tady jako pravý křídlo, ale jelikož ve Spartě hraje na obraně, tak jsem ho dal taky do obrany. V obrance mám samozřejmě Matěje Machovskýho. Proti Mountfieldu. Hele, jelikož tam sprostý slovo, tak já to nebudu dávat, jakoby, aby to viděli ostatní. Já to teda vidím. Ale proti komu myslíš? Myslíš proti těm, jo? Proti Kometě. Ty nám dneska pěkně dali. Já to teda skreju, ale já jsem tu zprávu viděl. No, ty nám dali, ty vado. 5-3 dneska. Tak, máme tu začátek zápasu. Na bude je už připravený Matuš Sukel. Povedlo se mu vyhrát první buly, Polášek. Rousek. Zkusil nahodit po mantinelu a tam byl jenom Cibulskis. Piskáčkovi se nepodařilo zabránit a tady máme první střelu na Matěje Machovského. A další střela na Machovského. Piskáček. Tady byla nepřesná přihrávka. Nechov Hradec, jo. Aha. Já jsem právě vůbec nevěděl. Protože už se tady v těch předvídkách nějak neorientuju moc. Já máme výborně, teď on tady zachytil Lukáš Rousek tuhle tu přihrávku a může je dopředu. A byl sražen k ledu, nestihl odehrát. Tady snaha Spartanů obrat kotouč domácí Hradec, vlastně hostující, sorry, hostující Hradec. No, máme tady Rouska s pukem a Neřepíka to neprošlo. Polášek si tam počíhal na útočícího hráče, který se snažil projet s kotoučem. Říčka musel pomáhat a to je výborně. Jeremy Blaine byl připravený, ale nestihl si puk stáhnout před bránícím útočníkem. A Machovský bohužel inkasuje první gól. Mně se líbí, jak YouTube posílá ty maily nyní živě ve vašem kanálu. Já jsem fakt nevěděl, že to je živě, já jsem myslel, že natáčím video, tyjo. Ještě, že mě na to YouTube upozornil, že vysílám živě. Forman. Pech. No a Lukáš Pech, nepovedlo se mu zakončit, tak jak si představoval. Cingel, Rákos. Proč se mi zdá, že máme na ledě třetí form... Ne, druhou vlastně, Pech vede druhou. Třetí vede Tomášek, dobrý. Já jsem byl trochu zmaten. No a teď Cingel a tyč zazvonila za zády Machovského. Graňák. Výborně se teď tady sehrávají útočníci Hradce Králové, ale Smejkal teď už může dopředu Kalina. Pech. Stále Lukáš Pech, tady přidávka na Formana prošla. No ale tady špatná přidávka Jeremyho Blaina. Vitouch dojíždí a čtvrtá lajna na ledě. Tak to, že najednou čtvrtá, jo už. Jeremy Blaine si tady počkal na obránce. A Jurčina.
Přes 100 kg živé váhy, když se na vás vyřítí, tak to není nic příjemného a teď to poznal i jeden z hráčů Hradce Králové. Jurčina pěkně vystřelil, ale Pavelka nějakým způsobem drží. Tomášek na buly. Divně nám nasazuje formace asistent. Kvapil. Řepík vystřelil, ale jenom do Tomáška. Teď máme zase hit Jurčiny, Kvapil, Řepík, Janduš. Janduš zkusil vypálit, ale netrefil ideálně. Jurčina, ale nepřihrál dobře na Kvapila. Ten Janduš má výhodu, že může vjet i dopředu, protože je to pravý křídlo. Řepík. A Řepíkovi byl puk vypíchnut. Linhart už může něco vymyslet, Vincour. Janduš dojíždí Kotouč, Jurčina, Řepík a neprošla jeho přihrávka. Jurčina, Kvapil. Tady máme Kvapilovou střelu. Tam nestihl přihrát na Kvapila jeden ze spartianských hráčů a nevypadá to s ním dobře, těžko se zvedá z ledu. Máme tu konec první třetiny a v této třetině už se asi nic nestane. No a Sparta prohrává po první třetině na domácím ledě 0-1. Tak snad se zlepší a zvedne ve druhé třetině. Matuš Sukel na buly. Tentokrát neúspěšný, ale Piskáček se dostal ke Kotouči, Sukel. Byl mu obran Kotouč. Říčka u Kotouče. Stále dobře Dříčka, zkusil vypálit. Polášek se tam sjel s jedním ze svých spoluhráčů, si počkali na jednoho hradeckého hráče, toho to muselo bolet. A tady máme únik, ale nebyl využit. Sukel, Piskáček. Ale Piskáčková nepřesná přihrávka, výborně Matuš Sukel. Teď byl tvrdě sražen k ledu. Ale i tak se zvedl. A bude mít šanci jít i dopředu, protože teď dostal přihrávku. A Matuš Sukel zkusil střelu, byla schovaná a Matuš Sukel dává gol. Zmrtvýl. To je ono. Tak teď Matuš Sukel přesně v čase 24:00 dává gol. Podívejte se trochu ze štěstím, ale přeci jenom. A já se chci podívat ještě z jiné kamery, protože já vůbec nevím, kudy to tam prošlo. To hodně uvidím. Sorry lidi, že to teď takhle dělám, ale já chci vidět, kudy dal gol. Protože já jsem vůbec neviděl, kudy to prolítlo. Čekat níž a blíž a otočit. Ono mu to fakt prošlo mezi, jo. Jo jo, pod betonem, krásně. Pěkně to udělal Matuš Sukel, viděl tam mezírku, kterou mu tam nechal Pavelka. Je to Pavelka, že jo? Teď si nejsem jistý úplně. Tomášek. Tomášek zkusil vypálit. Kalina. Tomášek. Tady je Řepík. Stále Michal Řepík. Kalina. Pěkná střela, ještě zkoušel dorážet jeden ze Spartanů. Kvapil. Kvapil netrefil bránu. Jeremy Blaine se tam teď snažil bránit a teď ještě se dostali hradečtí ke Kotouči. Jeremy Blaine tam vyhlížel šanci, kdyby mohl vystartovat, ale ani nemusel a tady si Sparta zahraje dvouminutovou přesilovku. Za podrážení si půjde odpočinout jeden z hostujících hráčů. Proč má furt si říkat domácí Hergot? V první přesilovkové formaci jsou docela silní hráči. Typu Piskáček, Sukel, Kvapil. A Pech je tam ještě doplně. Sukel zkusil střelit z dálky. Pavelka nedá co dělat.
Já se ještě podívám na strategii a doufám, že nehraju dešník, protože to bych se asi šel odprásknout. Ty vado, my hrajeme dešník. Střelba, já potřebuji střelbu. Ty, jak jsme mohli hrát dešník, hoši. No a teď jsem podělal buly. Máme tu vyhození hradeckých, ale to vůbec nevadí. Piskáček dojíždí kotouč za brankovou čárou. Janduš. Posílá do offsideu na Pecha, ale ten si i tak vystřelil. Prostě jsem si musel vystřelit, když jsem věděl, že tam je prázdná branka. Sice se vazuje až u nás, ale to nevadí. Matuš Sukel opět úspěšný na buly. Pech. Až na Janduše. Opět Janduš. Nebo Jandus. No a chyba Spartianů a dopředu můžou jít ve čtyřech Hradecký. No a Kvapil teď může něco vymyslet. Ještě se dostal ke kotouči na podruhý. Ale na potřetí už ne, to už měl přihrávat, to už chtěl vymýšlet moc. Sukel. Pěkně se vyhnul Matuš Sukel. Zkusil střelu backendem, i když to nemělo být, to jsem si chtěl pouze stáhnout a on vystřelil backendem, nevadí. No a máme tady druhou přesovkou formaci, Rousek, Řepík, Říčka. Máme tady Jurčinovou střelu, ještě Rousek mohl dorážet do prázdné brány, ale netrefil kotouč. Mountfield se opět osvobozuje. Říčka. Rousek zkusil vystřelit. Mě nějak blbne ovladač, já chci dělat kličku a ono mi to místo toho vystřelí. Mám tu posledních 5 vteřin přesilovky a tady v té přesilovce se už asi nic nestane. Jurčina ještě zkusil vypálit. Řepík. Jurčina. Jurčinova střela pouze do rukavice obránce. No a Jurčina bohužel sekal, takže tentokrát si zahraje početní výhodu i hostující Mountfield. No a teď se vyhnali až do svého vlastního obraného pásma. Spartané napadají, i když vědí, že budou stejně hrát v oslabení. A právě teď to rozhodčí odpískal. Uvidíme, jestli Smejkal a Pech se nějak o to postarají. Čau David, vítej na streamu. Uvidíme, jestli se o to nějak postarají obránci, nebo jestli se nám podaří nějak vyhodit v tomto oslabení. Zatím nás drží Machovský Dragoon, ale naštěstí nepřesně přihrál. Pech napadá Cibulsky se. Paulovič byl stražen k ledu. Smejkalem, ale ještě se dostali ke kotouči hradečtí. A teď Pech zkouší ve čtyřech rozjet útočnou akci. Lukáš Pech zkusil střelit na dorážku, tam dojížděl Smejkal. Polášek tvrdě srazil k ledu spoluhráče, Paulovič, Janduš ho pěkně odstavil. A vyhazuje. Jo, aktuální, jo, já jsem si ji upravoval, no. Já jsem před streamem jsem si ji dělal. Smejkal. Já jsem vytvořil i kladno. Teď máme, tuším, Janduše, který zkusil vystřelit. Zámorský přesmejkal a nepřihrádal, ale Cibulsky může rozjet akci. No a tady to je škoda, že prošlo, tady to nemělo to. Dynamo Hradec, nekoukal jsem. Jo, fandím Spartě a Kladnu, no, v hokej. Jsem říkal, hele, co mám dělat, když jsem fandil v tom, v šance lize Kladnu a oni postoupili do extraligy a já fandím ještě i Spartě. A já nevím, komu mám fandit. A oni mi říkali, hele, neřeš to vůbec, fandí obou, a když budu hrát proti sobě, tak ti pak bude jedno, kdo vyhraje. Takže fandím obou, no, i Kladnu, i Spartě. Ale teda víc převažuje Sparta, no, protože tam znám i víc ty hráče, vím, co tak nějak od nich čekat. No a tady Lukáš Pech dostává ne, to není Pech, to je Řepík. Řepík, který dostal přihrávku a mohl vyvést do útočného pásma. Kalina. Kvapil. Řepík. No a špatná rozehrávka, tykon se musí Sparta opět bránit. Pavlík, Chalupa. Rákos. No a tady Machovský výborně vystartoval lapačkou.
protistřele a máme tady Ruska, který jede dopředu, nebo Rouska. Tady mohla přijít přihrávka vzduchem, která bohužel byla zblokovaná. Rozhodčí, jo, vás řežou. Jo, ty taky fandíš Spartě, jo. Polášek a Adamova střela bohužel nezaplula za záda, ale byla docela tvrdá. Cingela netrefil branku, respektive jeho spoluhráč netrefil branku. Cingel byl pouze v roli přihrávajícího. No, Machovský pěkně lapil. Polášek a už je konec třetiny. Fandíš, to je dobře. Já jsem dneska ani nekoukal, já jsem to jenom sledoval na Live Sportu, protože já jsem nestíhal. Ale štvalo mě to, no. 16-16, docela vyrovnaný zápas. Vydrž se, teď mi chvíli bude vrzat židle, já se jenom položím opěradlo, abych se mohl líp sednout. Dobrý. Protože mě vadí, jak mi to tlačí na záda, na to nejsem zvyklý. Sukel opět na buly. Opět úspěšný. Sukel má snad 100% úspěšnost, nebo 90% úspěšnost na buly. Polášek. Tady to bylo na Sukela, no a na to, že to bylo jenom zblokovaná střela od hostujících hráčů, tak to málem byl vlastní gol. Já chodím na hokej na Mělníku a taky rozhodčí píská spíš pro ně, než pro nás vždycky. To je hrozný. To vždycky na něj řveme, ne? Že svině rozhodčí a takhle. Nebo rozhodčí ty si hovado a takovýhle ty klasický pokřiky, no. Tady máme Poláška, který vysílá Rouska. Rousek nabral docela rychlost a zkusil vypálit zápěstí. Ještě se snaží přes Cibulsky se dostat ke Kotouči a to se mu nepovedlo. Teď jsme měli Říčku, který naštěstí aspoň trošku zblokoval ten pokus. Sukel. Matuš Sukel výborně teď jede dopředu a nechal se sfoulovat, takže budeme hrát přesilovou hru. A Sparta už v šesti, kvapil naskočil. Střela od modré čáry. Pavelka nevěděl, kde má kotouč a nakonec ho přikryl. No a Sparta teď musí něco vymyslet, aby vyhrála, protože už se blíží konec zápasu. Máme tady Jurčinu kotouče, kvapil. Jeremy Blaine chtěl zkusit vystřelit, ale to se mu nepovedlo. Na Hradec zkouší útočit. Ahoj, zdaruj to i ty na streamu, zdar, zdar. Tady máme Matuše Sukela. Ne, to není Sukel, to je pech do prčic. Jurčinova střela, která se mu nepovedla úplně, ale na podruhé už jo, kvapil, zkoušel dorážet. Ještě pech u Kotouče, kvapil, nedostal se ke střele, Jurčina. Jeremy Blaine se nedostal ke střele, ale ještě Jurčina může zkusit. Netrefil se. Zrovna jsem mluvil o tom, jak rozhodčí pískají proti Mělníku, tyjo. No, tady se teď Sparta sama vyhnala. No, Kvapil byl natlačen na mantinel, takže to moc nevymyslel. A Jeremy Blaine teď dobře udělal přihrávku na Pecha, Rousek. Blaine je docela tvrdý dneska v tomto utkání, vůbec se toho nebojí. A Rousek to zkusil na lapačku, ale nevyšlo mu to. Pavelka má docela odvahu, že takhle v oslabení rozehrává. Jurčina nedojel kotouč, netrefil ho. Říčka si pro něj dojel. Já si přečtu ten chat, až bude nějaký přerušení. Já vím, že tam jsou dvě zprávy, které jsem ještě nepřečet, ale bohužel jsou delší. No a offside. Názor na Pardubice, hele, já Pardubice moc nesleduju, takže asi tak. No, titul by mohl, no. Letos jsme docela dobře rozjetý. Jo, Pardubky se stoupí, no. Jako to jsem koukal, že ty jsou v poslední, ty jsou v kaši, no. Já si docela přeju, aby Slavia postoupila zpátky do extraligy. Já chci konečně zase ty derby, ty vado, to by zase byla atmoška na stadionech, ty vado, kdyby se zase hrálo derby. Ale to se jim jen tak nepovede, aby postoupili. Já mám další pokus Spartanu o vyrovnání, tam dorážel ještě Robert Říčka, myslím, že to byl. Ale bohužel ne přesně. Tak teď Hradec drží docela golman, tyjo. Rousek, Řepík. No a Michal Řepík zkusil vystřelit ještě z úhlu, překvapil docela Pavelku, nečekal tu střelu.
Na ledě druhá formace, jsem chtěl říct třetí, já nevím, proč tam vždycky chodí třetí a až pak jde druhá. On ten asistent to nějak divně nahazuje, asi si je budu nasazovat sám ty formace. Tak on tady byla chyba Spartanů, ale naštěstí to ještě napravili. No a Mountfield nemohl jít dopředu, protože jim tam hráč ležel v offsideu, byl to konkrétně Koukal. A nakonec se z toho nějakým způsobem dostal. Tady máme Kvapila, Blaine. No a tykon chyby Spartanů a není to gol pro Mountfield. Teď Sparta docela dost chybuje v obraném pásmu. Tomášek, Řepík. A Řepík to pěkně udělal, ale bohužel netrefil bránu. No a tady bylo sekání a Sparta si zahraje opět ve čtyřech. Jo, přesně, no, by jsme vyklepli. Jeremy Blaine si půjde odpočinout. Pech se Smejkalem tykon v útoku. Ale Sparta potřebuje dát gol, takže musí zkusit zautočit i ve čtyřech. Tak uvidíme, jestli se jí povede nějaký ten pěkný útok, po případě gólový útok, což by bylo úplně nejlepší. Piskáček to zkusil vystřelit, nebylo to vůbec špatný. No na to, že má přesilovku Hradec, tak zatím Sparta docela dominovala v držení puku. No a tady chyba Machovského. A gól. Tak tady už je jasný, že Sparta prohraje, to už nemá šanci dát, zkusím se teda ještě teda ty taktiky, když prohrávám, ale to se mi asi nepomůže mimo. Rousek. Sukel. Já už nevím, co bych měl zkoušet teďko, abych získával puky, ty vado. Já nechci teďko moc faulovat už. Kvapil. Říčka. Říčka to zkusil vypálit. Pavel Kachvír nevěděl, kde má kotouč. Tomášek. Polášek tykon zkusí bránit a nepovedlo se mu plně zalehnout střelu, protože střela bohužel nepřišla. A tady Matěj Machovský tykon drží. Polášek. Řepík. Tomášek. Tomášek ještě střílí gol naděje. Jsi zpět, jo, nice. Vydržte jenom, odepíšu kámošovi. On se mě ptal, jestli má koupit NHL 19, tak jsem myslel, že pak bychom mohli dát spolu, toho snad nějak přemluví. Škoda, že to není Onyx, přesně tak, on je asi na tréninku nebo natáčí. Vydržte chvíli, teď, no počkejte, až po zápase, já se pak podívám, co dělá. Jestli něco hraje nebo něco. Jestli bude hrát NHL, tak je téměř jasný, že natáčí. Jurčina, ten si neláme hlavu s žádným ze soupeřů, ten se jich nebojí. Máme tu ještě rychlý útok, Forman. Stále Mirek Forman. No ale tady už přišla chyba Spartanů a to už je téměř jasné, že už se v tomhle zápase nic moc nestane pro Spartu. Naopak ještě zautočit mohl Mountfield. No a konec zápasu, Sparta prohrála první zápas doma nad Mountfieldem 2-3. No, Adam Polášek byl první hvězdou utkání, druhou hvězdou byl golman Pavelka a třetí Chalupa. Polášek dvě asistence, čtyři osobní souboje, docela dobrý na první zápas. A vydržte, já se podívám, jestli Onyx hraje. Onyx hraje NHL 19, takže je možný, že natáčí, takže asi teď úplně nepřijde. David Tomášek, jo. David Tomášek se zranil. Přemýšlím, koho dám na druhého centra. Teď nikoho nemám z centru, tak možná křídla nějaký. Pravý křídlo, tam nemám žádný volný. A mám nějaký levý, Buchtela a Kudrna.
Když tam se mi nikdo nehodí. Ale počkej, podle mě mi nějaký křídlo hraje na boku. Já se podívám na všechny volný hráče. Buchtele, Kudrna, tam mám Buchteleho. A teď se podívám, který tady někde mi totiž hrál, myslím si, že nehrál. To je jedno, tak ho dáme do poslední formace a on to tam nějak uhraje na tom hrotu. Na tom centru. Tak, teď jsem vám slíbil ten zápas proti tomu Kladnu. Takže si tady odsimulujeme před zápas s Kladnem. A uvidíme, jak se našemu týmu bude dařit. 5-1 výhra nad Vítkovicema, dobře. 355 odběratelů a včera měl 338. Fakt jo. Počkej, on neměl ne, on měl nějakých něco, nevím. Nevím, kolik měl, no. A teď tady máme docela jsme vyhrávali. A teď tady budeme mít slibovaný zápas proti Kladnu. Růžička a Říčka se nám zranili, děláte si ze mě srandu. Zrovna Láďa Růžička, tyjo, zrovna Láďa. Ah, Sukel, Rousek, Řepík, nebo počkej, ne, Super, Sukel, Rousek, Kudrna, Kvapil, Tomášek, Řepík, Smejkal, Pech, Forman, Buchtele, Pšenička, Vitouch. A tak jo. 955, jo. Čekajte, já se musím přelepit tady na PlayStationu ovladač něco. Dobrý, tak. Tak jo, jdeme do druhého zápasu. Teda, no vlastně do druhého zápasu jakoby na streamu. Hele, já webku mám. Já mám webku, ale nestreamu s webkou. Nějak se mi to nelíbí. No, když tak potom. A máme tady zpátky Řepíka a máme zpátky i tamto, který byl předtím zraněný, tuším Růžičku. Tak, sice je ještě zraněný, ale půjde do druhé formace místo Tomáška, takhle bych to viděl já. Sice je furt zraněný, ale už rád může. A my si jdeme zahrát proti Kladnu. No, Kladno má lepší obranu a útok, nevím, jak se mi to povedlo, přitom nemají tak dobrý ty. Ještě bych mohl upravit ty strategie. No a to upravím tady před zápasem. A ty drezy taky nejsou takový, ale prostě to nejde udělat takový drezy, jaký oni mají, protože takový font není v tom, není v NHL-ku, viď? Takže to tak nešlo, no. Tady to zatím necháme, jenom tam tu střelbu jsem si nastavil. Já to ještě tak nastavím pak za kamerou nějak. Ty vodo, Onyx má hodně her. On to včera psal, co má. On jich má dost. Tak mám tu zápas proti Kladnu, tak uvidíme, jak se nám povede. 3-2-0 má Kladnu, my máme 4-2-0, máme o zápas navíc. V brance Kladna nastoupí Denis Godla. No a ty drezy jsou docela dobrý, na to, že nejsou vůbec ty fonty tam, tak jsem dal jiný fonty a docela dobrý. A v naší brance Matěj Machovský má 2 góly na zápas pro mě, ani jsem se nekoukal, kolik má Godla. No a Jagrim hraje, pozor. Sukel na buli prohrál, Jager už má kotouč, Nash, Machač, první střela na Machovského, ten chytá, Piskáček. Tady máme výborného Rouska. Rousek zkusí vystřelit na Godlu, dorážka a je to gol, Andrej Kudrna myslím, že dal gol. 18, počkej, on hraje Andrej Kudrna v první formaci. Jak to? Jo, on tam je asi někdo zraněný. Andrej Kudrina stál první gol v sezóně a hnedka vedeme nad Kladnem 1-0. Sukel opět vyhrál buli, dostává kotouč na svou hůl. Godla výborně vyrazil jeho střelu. Piskáček. Polášek musí bránit. Machač dostal kotouč, Jager. Zajat. Koukám, že oni si ty formace přeskládali, ty vado, já jsem jim to poskládal podle toho, jak hrajou v reálu a oni si to asi přeskládali. Asi podle ratingu možná. Protože já jsem třeba Jardu vůbec do základu nedával, protože v reálu je zraněný a oni ho mají takhle v reálu, teda v základu. A s Nešem tam byl v základu ten. Ježiši, teď nevím, taky je to Kanaďan. Výborná obraná práce Spartianu a Rousek teď může dopředu. Už říkám Rousek, když to je Rousek do prčic.
Smart recovery by Keith. Piskáček výborně si počkal na Zikmunda. Kvapil. Marek Kvapil to zkusil sám, Godla vyráží. Vztah. Zikmund. On tady výborně obranou práci předvedl. Láďa Růžička a může je dopředu pomalu s Kotoučem. Zkusil vypálit na Godlu. Godla vyráží, Růžička nedorazil. Kvapil měl ještě šanci dorážet do prázdné brány, ale nedorážel. Je to férový hráč a věděl, že gol by platit nemusel. Růžička opět střílí. Opět pouze obránci u Kotouče. Kvapil. Polášek. Piskáček. Výborný Godla teď. Tak tady máme opět akci Kladna. Kladno si zahraje první přesilovou hru. A pětiminutovou hnedka. Tak do konce utkání je vyloučen jeden ze Spartanů a je to... Kdo to je, sakra? A Kalina, aha. Za naražení ze zadu. Takže nás opouští Kalina. No a Sparta se 5 minut musí bránit. Smejkal. Sparta zkuší dopředu. Pech, Smejkal. Smejkal vystřelil, ale netrefil vůbec bránu. A další přesilovka, to si zemí až srandu, ne. No tak teď už se fakt musíme bránit. Ve třech už to nepůjde, tak. Pech vyhrál Bully, Vitouch zkoušel vyrážet a to se nepovedlo. Povedlo se to až Blainovi, nebo vyrážet, vyhazovat. A výborný zákrok Machovského. Opět Vitouch a tentokrát vyhodil jenom k Zajacovi. Bílek. Vztah. No a byl podražený, to si ze mě děláš srandu, ne. No tak my budeme v těch třech hrát na celý zápas. Dalších 5. Fakt jo, to byl 2 5-minutový byly, jo. Počkej, já teďko nevím, jaký byly. To si děláš srandu, že byly 5-minutový. Menší, menší, větší. O, Kalina, Kalina měl větší. A tady ty 2 měly menší. To už jsem se lekl, že bych měl tyho do 5-minutovej. No Matuš Sukel nevyhrál Bully, ale výborně ten ikon jeden z obránců zaskočil a zblokoval střelu. Pěkná akce teďkon Kladna, ale golman drží. A vyhození od Sparty a to už bude teďkon v pohodě na chvíli. Sukel. Sukel byl přiražen na mantinál, oni sedět nejdou. To čo je za cheaty? Jurčina s Kotoučem a byl podražený a taky nic. Jo, dobrý, už jo. Dobrý. Jo, že se vognul čas, aha, dobrý. No, Barinka si půjde odpočinout na 2 minuty, takže je z toho přesilovka 4-3 z pohledu Kladna. 3-4 z pohledu Sparty. Polášek, sejmul tam jednoho z hráčů, tady to vypadá, že je Jágr. Bohužel jsem, ne, tak to není Jágr. Bohužel jsem Jardu musel vytvořit, nikdy jsem ho tam nenašel, ale tak co, tak jsem ho vytvořil, udělal jsem ho lepšího než všechny ostatní hráče, protože Jarda je prostě lepší. Má tam 79, myslím, že v Reálu měl Fenhalku 78. A teď on tyč zazvonila za Machovskýho zády. A Jarda Jágr zkusil něco, zkusil pouze přihrát. A Lukáš Pech se těžko zvedá z ledu. Přitom byl sražený vlastním hráčem. Jágr tam výborně napadá a Machač má Kotouč. Machovský chytá. Janduš už raději vyhazuje, nebude nic riskovat. A Godla vyjel z branky a rychle zase zajel. Jágr. Jurčina obral Kotouč, ještě ho Jurčina tyho dobře v obraně. Pech. Řepík. Jurčina a Godla. Jurčina tam zkoušel napadat, nevím koho. Nevšiml jsem si. Nicméně na Bully je opět Matuš Sukel. Opět neúspěšný, ty vado, tak ty mě docela rozdávají si to se mnou dobře na Bully, ty kladeňský. No, teď dobrou akci vymysleli, ale
naštěstí neskórovali a Matuš Sukel vyhodil. No a ještě minutu se bude Sparta bránit a pak to bude normálně 5-5. Takže pětiminutová přesilovka, skoro už teď by se dala považovat za ubráněnou. Ty jadu jsem se tak, že teď dostanu gól, no to bych asi zešíval. Teď jsem chtěl pochválit, že jsme ji ubránili, ty vado, a dostal bych. Piskáček, ale bohužel nepovedlo se mu odehrát a tak měl šanci zajat. A další šance Kladna. Tak teď nás Kladno docela chtějí zatlačit a co se jim povedlo. Piskáček. Teď nikdo nedržel puk a já jsem byl přitlačený na mantinel, za tohle by se dalo vylučovat. Ještě 19 vteřin ve třech, tyjo, tak pojď. Nejdu se... že já to vůbec hraju, tuhle tu hru, že já ji vůbec hraju. Lukáš Pech na buly, máme už docela unavený oslabující formace. Už bych mohl hrát chvíli v pěti, aby si ulevili. Jsi zpět, jo. To je dobře. Pech. Ale byl sejmut Kledu. A jelikož je unavený, tak bude těžko stávat. No a výborně. A Machovský zasáhnul. A teďkon to byl útok na hráče bez puku, tak to bych vylučoval. Teď bych vylučoval. A rozhodčí nic. No jo, když oni vlastně před chvílí hlásili, že si zapomněl šatně slepeckou hůl, tak to jo, tak to pak chápu, to je pak v pohodě. Hovorka, Kehar, ještě Hovorkova střela, no a je srovnáno. Airsoftku jo, za 105 euro, tyjo, do pěkný. Ani nevím, kdo dal, vyčkáme chvíli. Jak ty kladenský nemají udělaný ty obličeje, ne, jak jsou všichni stejný, jenom Jarda má udělaný, aby trošku aspoň vypadal. Jinak nikdo jiný nemá. Marek Hovorka dává gól a vrací Spartu do pěti hráčů. Se dáme týmový forechecking a agresivní tlak. Snad nám to vyjde, Růžička. Růžička dává gól. A proč tohle nešlo před chvílí? Proč tohle nešlo, když jsme vedli ještě? Ach jo, nevadí. Každopádně Vladimír Růžička nám vrací jednogólový náskok. No, to bychom si měli vážit. Tak, Zikmund. Růžička. Růžička na Řepíka. Řepík může jít dopředu. Kvapil, ale ten byl v offsideu. Jo, takhle. Airsoftka nebo ty hry. No, tak to je už na tobě, co si vybereš. O'Donnell. Pěkná křižná přihrávka. Machovský chytá. Růžička. Říčka. Ne, Říčka, Řepík. Řepík s nápřahem a dává gol. Sparta vede 3-1. No, Godlu jsem nevytvářel. Godlu jsem dal z toho týmu, ve kterém on hrál. Takže mi nemůžete říct, že jsem schválně udělal špatného golmana. Godlu jsem použil z toho týmu, kde fakt hrál, takže Godlu jsem nějak neupravoval. Takže tady to je čistý skill Godly. Inkasovat dost gólů a pak dělat jakože nic. Bílek. Blaine se zkoušel odstavit, ale to se mu nepovedlo. Jurčina. Jurčinová špatná přihrávka. Tohle to neměli hráči Kladna dělat. Jurčina ten, když se rozjede, tak všechny přejede. Ježíš, sorry, jste ty konci šeli ránu. Já jsem jim kontroloval pop filter. No a na střeli je to docela... Nás přesvíjelo Kladno. Tak uvidíme, jak to bude ve druhé třetině. Čau, Ghostíku, ale nejdu Fortnite. Nebaví mě to. Říkal jsem, že někdy možná, ale nebaví mě to. Takže nevím kdy. Mi nedělejte, že přijete na stream a píšete mi, dám jinou hru. Víš co, ono je těžký pro toho streamera vymýšlet, co bude streamovat, tak když už se rozhodne pro nějakou hru a lidi mu píšou, ať jde hrát něco jiného, tak už to taky takový blbý vůči tomu streamerovi. Že on se snaží něco vymyslet a pak lidi mu to úplně chtějí překopat a to. Je to hnusný, nedělá to ani žádný jiný streamer, když mu napíšeš, běž rád tohle, že jde hrát tohle, jo, takže...
Takže jako tak, no. Máme tady Matuše Sukela u kotouče. Matuš Sukela nedává gol, Godla vyrazil. Respektive Godla nevyrazil. Kudrna! Tam ještě předpostrkávaná Sukel. Kudrna a Godla. A Sparta si zahraje 2 minuty přesilovou hru. Ani nevím, kdo si šel odpočinout. Teď jsem ani nevnímal komentátory ani do prčic, ani hru. A prohrál jsem bůli ještě ke všemu. A vyhození Kladna. Šlo pouze na Stacha. Pozor, Kladno se chce zautočit. Pech. Kvapil. Kvapil zkusil střelu z dálky. Godla se zamknul v jeho bráně. No a tady máme gol v oslabení a je to zpátky dva vyrovnaný stav, je to 2-2. Ne, 3-2 vlastně vedeme, sorry. Kladno snižuje ve vlastním oslabení. Sukel. Zkoušel to backendem, Godla čekal tuto ránu mezi betony a taky stihnul sklapnout. Opět Sukel na buly. Tentokrát úspěšný. Jurčina zkusil ránu. Godlovi to trefilo masku, se mi zdálo, nebo rameno, jedno z toho. A Blaine musí sprintovat pro kotouč. Sukel. Ne, pech. Tady máme Kvapila. Kvapilova střela. Asi ty hry, jo. Pech. Najíždí mu tam Sukel, který ho moc dobře vidí, ale nepodařil se mu přihrát Bílek. Bílek zkusil vyhodit, nakonec to bylo tečované vyhození, Blaine. Pech. Pech tam měl Sukela, opět mu se mu snažil přihrát a opět to neprošlo. Tady máme Jurčinu u kotouče, Kvapil. Kvapil už na Sukela s větším štěstím, Kvapil. A opět vyhození a to znamená, že končí spartianská přesilovka. Spartané nevyužili pískáček. Tady máme Pecha a Sukela. A Sukel trefil pouze Godlovou lapačku. Máme tady Láďu Růžičku na buly, který nakonec nepřetlačil svého spoluhráče. Sorry, Hoši. Já už jsem dneska trochu vymluvenej. O'Donnell. Byl tvrdě sražen k ledu. Toho O'Donnella bych si možná vzal k sobě do týmu. Náš. A pěkně Machovský vyráží. Kvapil. Marek Kvapil. Trefil pouze Řepíka. Jeremy Blaine teď musí bránit a povedlo se mu to. Ale Zikmund se dostal na podruhý ke kotouči. Pozor, Kladno teď nepříjemně útočí. Ještě Zajíc. No a dává gol. Jo, tak si koup ty airsoftky, když to má to jedno. Tomášek to zkusil na Godlu. Věděl, že to vyšlo Vladimírovi Růžičkovi, jak to zkusil i on. Ale jemu to bohužel nevyšlo. No, další spartianskou akci. Tomášek zkoušel dorážet střelu jeho spoluhráče Vitoucha. Pískáček se musí vracet, protože mu tam najíždí Hovorka. Polášek dojíždí kotouč za brankovou čárou. Tomášek si půjde odpočinout. A doufám, že ne na 5. Ne, na 2, dobrý. Máme na buli Pecha, který ho prohrál, bohužel. No a Machovský teď brání, ale tohle to podrazil počítač, no tak ale. To jsem teda nečekal, že s Kladnem bude takhle vyrovnaný zápas. No vyrovnaný na střeli, není vyrovnaný na střeli, mě jasně přestříleli. Ale na gól je to, pěkný gól teď. Kdo to byl? O'Donnell? To není O'Donnell, ne? Ukažte mi zezadu. Ježíši, to zněl uchylně.
A musíte uznat, že na to, jaký jsou fenhal možnosti, jsem ty drezy udělal poměrně pěkně. Čau Gugu Gaga, víte na streamu. Jo, je to O'Donnell. No a Kladno vede nad Spartou 4-3. Tak tentokrát úspěšnější na boji než jeho soupeř. Piskáček, Blaine, Pech, Blaine, Jeremy Blaine netrefil kotouč. Piskáček musí dojíždět O'Donnella, nakonec Forman má kotouč. A jelikož Sparta potřebuje gól, dát gól, tak se snaží útočit i ve vlastním oslabení. No a teď tady byl další faul. Jak se mám? Mám se dobře. Nekoupíš, jo, takhle. Janduš. Já jsem si zdál, že byl faul, ale to vůbec nevadí. Jo, byl tam faul. Tím pádem hrajeme zase opět klasické oslabení 3 na 4 jako předtím. Janduš, ale netrefil kotouč, nebo Janduš spíš. Nebo trefil kotouč a netrefil bránu, takhle jsem to chtěl říct. No a tady jsme měli Kladno, který měl opět velkou šanci. Polášek, Sukel. Matuš Sukel to zkusil zápěstím, nevyšlo mu to. Jeremy Blaine tvrdě sejmul kledu proti hráče. Se divím, že rozhodčí za to nedal 2 minuty, když mě furt vylučuje tyhle. Sukel byl sražen kledu. A je za tohle nevyloučí. Sukel. Sparta si za chvíli zahraje přesilovku, protože ty to bude 4 na 4 a pak si myslím, že by Sparta měla hrát přesilovku. Jurčina. Jurčina se musí vracet. Má docela dobré napadání holí. Rousek. Smejkal. Smejkalova střela. Godlova lapačka. Co život? Život dobrý. Nejsem hokejista. Jenom fanhálku. Rousek na buli. Nebyl úspěšný. Polášek tvrdě se jim ukledu soupeře. Zikmund se snaží projet dopředu, to se mu taky povedlo. Teď docela Kladno agresivně napadá při hře ve čtyřech, Rousek. Má dost času, takže si může určit sám, co udělá. Jurčina zkusil střelu, ještě řepík, Jurčina zlomil hůl. Řepík. Řepík si krásně projel obranou, ale bohužel nedal gól. Macháč. Rousek. Řepík. Máme Andrej Kudrnu. Andrej Kudrna zkoušel střelu za hráčem a nebyla moc vidět. Strnat. Janduš dojíždí kotouč za svojí vlastní brankovou čárou. Rousek. Řepík. Michal Řepík to zkusil na blížší tyč. PUBG nehraju, hele, protože mě to samotného nebaví. Jo, vyhrál si, to je super, no. Ružička na buli. 7 vteřin před koncem druhé třetiny, tak teď už asi Sparta nic nevymyslí, protože Kladno to už si to asi pohlídá. Mně to tak, Kladno už si to pohlídalo. Ve třetí třetině musíme dát gól. Vánoce dobrý. Přežil jsem je. Sice peněženka zaplakala, ale přežil. Tentokrát jsem mal... Neříkej mi, že jsem fauloval. No to bychom mohli zahrát, no, potom.
Smejkal, ale Smejkalovi byl kotouč odebrán. Jeremy Blaine se snažil bránit, Machovský až musel zasahovat. Řepík vyhazuje, Godla zastavuje za svojí brankou a přenechává to obráncům. Pech dojížděl za Lingra, Macháč. Řepík výborně Macháče obral a ještě ho sejmul k kledu. Smejkal. A neprošla jeho přihrávka přes Zellingera. Hovorka. Smejkal. Ale opět nebyla přesná jeho přihrávka. To je hrozný ty Spartěni dneska. Pech. Pech výborně zachytila, vydává se dopředu. Pech to zkusil vedle. Kehar, O'Donnell, Macháč. Výborně Machovský. Jeremy Blaine vyhodil, pouze do středního pásma, ale vyhodil. Machač byl sejmut k ledu. A dopředu může Sparta. Pěkná střela, ale bohužel si nad ní Godla počkal. Jak potřeboval Jurčinu do hry? Jo, on tu už tam je. Ne, to je Růžička, aha, že je taky tak vysoký docela. No a teď tam byla teč od spartianských hráčů, ale málem do vlastní sítě. Růžička vysílá Piskáčka. Ten to zkusil na lapačku, Godla pouze vyrazil. Další šance Sparty. Janduš, Sukel, byl sražen ze zadu. Ale ještě se dostal ke kotouči. Rousek, byl sražen, Zajac. Keher. No a tady teďkon se nemůžou dostat pořádně dopředu. Ale přeci jen se dostali ke kotouči kladenští. Další šance kladenských. Pozor na to, teď jsou agresivní. Sukel. Matuš Sukel se dostává ke střele. Bílek. O'Donnell. Ale nepovedlo se mu zakončit nějak přesně. Vytouch. Tomášek. Pšeníčka. Jurčina. Jurčina zkoušel vracet na Pšeníčku a nakonec to došlo na Tomáška a ten dává gól. Tak počkejte, já si jdu přečíst, co to. Hele, lovecký hry já moc nehraju. Ryb tvoje peníze. 3000, jo, ty vole. The Hunter, jo, tu znám. Stojí 600. Nitro net, já nemám, jo, jak se má on, jasně. No dobře, jen tak. Je super, že se bavíte i mezi sebou, protože já když nestíhám odpovídat, že hraju, tak aspoň se nenudíte v chatu. To je fajn, já mám rád takhle ty lidi, když se baví na streamech. Já i když jsem u Hauze na streamu na Facebooku, jak se tam bavím s ostatníma v chatu. A líbí se mi, jak mají všichni ze mě respekt. Jsem moderátor, viď, a vždycky když to, stejně i Matěj Žížal je možná moderátor u Hauze, nevím. To vždycky jde ze mě respekt, vždycky když se mnou baví, tak se mě snaží neurazit. Pšenička vypálil na Godlu. Tomášek bohužel přihrál jenom na hráče Kladna. Machovský rozehrál, já jsem čekal, že tam Polášek proto pojede a on tam nejel, ale ještě se dostane, nedostane se ke kotouči. Až Pšenička se k němu dostane, pech. Piskáček, Kvapil. Kvapil se snaží dostat se ke kotouči, nakonec se mu to nepovedlo. No a offside. Že jsem fajn, no, dík. Tyhle zprávy potěšej. Máme Pecha opět na buli. Já si vzpomínám, kdy Pech byl stabilní v první formaci, tyhle pak přišel Sukel a Pech hraje třetí. Forman. Pech. Forman.
Smejkal ztratil kotouč, přišel o něj. A ještě Jurčina ho získal, Smejkal. Smejkal přihrával na Blaine, ale ten nebyl na své pozici. Forman dojel kotouč. Blaine. Nepřesně na Pecha. Machovský teď vyrážel střelu. Forman. Ještě Forman. Žikmund jsem dobře přihrával. Já vím, že to je Žikmund, ale já jsem si teď vzpomněl ten vtip s tím Žikmundem. Že Žikmund je profesionální hráč, že dokáže ovládat PC, VASD i šipkama najednou, nebo tak něco. Nebo hru, snad, že dokáže ovládat šipkama a VASD najednou. Pech, nepodařilo se mu odehrát. A Stach má šanci vedle branky Machovského. Smejkal. Smejkal vypálil. Zblokovaná střela. Jurčina se výborně postaral o útočícího hráče, Kudrna. Smejkal. Poslední minutka zápasu. Nechcete si na toho vlastňáka, nechcete jo. Ty vole. Větší fans jo. Takový se tak nevidí. Jo, hodně musíš trénovat, no, tak to je jasný. Furt máte nějaký tréninky, že jo, to je jako bez tréninku by to nešlo. Sukel prohrál bohužel Bully. No a dopředu jde Hajný. A na něj si tam počíhal jeden z hráčů. Piskáček musí za branku. Sukel. Je čas na poslední nějakou akci. Sukel chtěl hledat Kudrnu a ten byl obsazený. Ještě Rusek. A máme tady přeslovku. Rousek na Bully, proti němu Kaut. Tomáš Kaut byl bohužel úspěšnější, ale ještě se Rousek dostal ke kotouči, no a to byla spíš přihrávka na O'Donnella. Piskáček. Řepík. Řepík zkusil vypálit, bohužel ty mu tam položili hůl do střely. A tady máme konec zápasu. Tento zápas jde do prodloužení, já to klidně na to zakázané volnění nechám, to je jedno, to vteřina už nic nestane. Vezelka je pro tebe jen život, jo. S Onyxem. Jo, jo, my se dohodneme, že budeme streamovat spolu, no. No 4-4 a máme přesilovku. Z našeho týmu je nejlepší Milan Jurčina, dvě asistence a dvě střely měl v zápase. A u nich Marek Hovorka. Lidi, mám si vzít z toho skladna O'Donnella, abych ho rád přivítal v našich barvách. Jim dám za to někoho, nevím ani, tyhle, co je O'Donnell, to je levý křídlo. Bych jim mohl dát někoho slabšího, co? A to bych nechtěl být svině. Někoho bych jim dal za něj. Kvapil. Marek Kvapil zkusil na vyrážečku, nepovedlo se mu. Jeremy Blaine jede za to. A kde budeme streamovat? Hele, to bychom se ještě dohodli, jo. To je všechno ještě ve hvězdách. Jurčina. Ty jsi se mu Jurčinu, tak to ti nedaruju. Jeremy Blaine dojíždí kotouč a také, že ho dojel. Kvapil. Tíš, mejde. Kde je Jurčina? Tady je Jurčina. Boom. Tak a už nevstaneš. Tak. Tady máme další šanci Sparty na to, jak dát gol. Jurčina. Našel Pecha. Pech to zkusil. Godla výborně teď lapačkou. Call of Duty, jo. Call of Duty jsem já nehrál ani jeden díl, hrál jsem na to mobile, to mě nebavilo. Jurčina a Godla. A docela se mi povedly ty drezy, co říkáte? Nemyslím ty spartianský, ty už byly, ale ty kladenský. Pěkná rána od Modrý, ty vole, tak vedle. Ještě jedna rána od Modrý. No tak, nestrácejte ale ty puky. Machačovi se nepodařilo vyhodit a tak může dopředu Sparta opět. Pech. Pech to zkusil, Godla doří. Vteřinu před koncem oslabení. Domácích. Do hostů vlastně. Já jsem tak zblblej, ty vado.
Kehár a už nemůže bohužel vyhodit, protože se mu spoluhráč vrátil z trestné lavice. Kudrna dostal přihrávku od hostujících obránců. Nebo útočníků spíš. Janduš. A Janduš dává gol, Sparta vítězí 5-4 po prodloužení. Lidi, že moc řvu. Já mám asi vyšší citlivost na tom mikrofonu a moc řvu. No a Matěj Machovský nám vychytal výhru. Sice až v prodloužení, ale vychytal nám výhru. A to se počítá. Denis Godla nečekal tuto střelu. Upřímně, já jsem taky nečekal, že mi vyjde. Andrej Kudrna, první hvězda utkání, 1 gol, 1 asistence, 2 osobní souboje. Milan Jurčina, 0 gólů, 2 asistence, 6 osobních soubojů a Vladimír Jurčička, 1 gol, 1 asistence a 3 osobní souboje. Kladno nás jasně přestřelilo 43-33, ale pěkně jsme to nakonec vyhráli. 3-1, 0-3, 1-0, 1-0 na góly. Ty vado, my jsme se 3 góly ve druhé třetině. A ty střely, ty vado. No, ve druhé třetině jsme je přestříleli, jinak oni nás. A na Buli jsem taky prohrával. No, bereme si k nám O'Donnella. Ten se mi líbil, jak hrál. A hlavně se mi líbí to jeho jméno, že jo? O'Donnell. Sparta utrpěl několik zranění. Fakt? Kvapil, Ružička, Říčka, to vytouch. Vážně. Jaký máme mobily? Já mám Xiaomi Redmi Note 4. A přemýšlím nad koupí novýho Xiaomi. Nebo jako ne úplně novýho, ale novějšího. Já se podívám, jaký máme formace. Sukel, Rousek, Kudrna, Řepík, Ružička, Říčka, Pech, Forman, Smejkal, Buchtale, Tomášek, Pšenička. Ale tak jo, moc se nám nezměnily ty formace, je to dobrý. A 40, jo. Jo, je dobré, jo. Tak zde dám střelbu, pasivní obdélník asi jo, obraná strategie. Asi sevřená, dobrý, nastal jsem tam jenom... Vezmeme si toho O'Donnella. Jestli nám ho teda dají. Jágr má 78, vidíte to. Kde je O'Donnell? Tady. On má jenom 69, aha. 69, tak to jim dám někoho podobného, co on je, LKčko. Tak jim dáme Buchteleho, ten nehraje. Teda teď hraje, ale jinak nehrál. Tady vidíte, že nemají fakt, že nemají velký ratingy, jo, mají normální. 78, 74, 73, 72 a tak. Jurčina, který jsem vytvářel, má 79 a Poláška jsem vytvářel 77 a tady ty dva jsem ještě vytvářel. A Vytoucha jsem vytvářel. To je snad všechno. O, to je všechno. Jo a dám jim ještě navíc takhle Delsího, já ho nepotřebuju a on ve Spartě nehraje, tak jsem mi dal za to ještě kladnu Delsího. Pokud lékařská prohlídka nepadne, pak tak Macháč se vrátí do sestavu. Jo, jim zranil Macháče, aha. Tak, podíváme se, jo, oni ho hnedka dali semka, levý křídlo. Tak ho dal možná místo Smejkala do třetí. Místo Říčky by se mohl chodit. Dáme ho místo Říčky, on je pravý křídlo, proč je nalevo, sakra. Já si říkám, co hraje nalevo. Počkej, on tam možná hrál i dneska, tak ho tam necháme. Dobrý. Jste tu ještě někdo, hoši? Zatím jsme v tabulce druzí. Ne, já jsem dal nejlepší formace, to nechci. Sukel, Vitouch, Hřepík, takhle to nechci. Bude tam normálně zpátky Říčka. Ne, tam byl jiný, že jo, tam byl... Kdo tam byl? Tam byl myslím někdo z pravýho křídla, ne? Nevím. Jo, natáčel si a budeš natáčet, Jo, Rousek tam byl vlastně.
Pech byl až ve třetím. Kvapil je levý křídlo, nevím, co dělá napravo. Dáme místo O'Donnella, O'Donnell půjde místo Vitoucha, ten půjde místo Kudrny. Říčka je pravý křídlo, tak půjde sem. Smejkal je levý. Nehraje Smejkal náhodou v první formaci? Myslím, že ne. To je jedno, necháme ho zatím tady. A ještě potřebujeme někoho na centra. A tady máme Tomáška jenom. Tak ho tam dáme, no. Tak dobrý, jak to zkusí. Ještě obranu se musím podívat, jak mi to přehodilo. Já jsem omylem dal totiž nejlepší formace a to jsem dělat neměl. Polášek Jurčina, jasně, no, že jsem to změnil. Tady má být Piskáček, tady ty dva jsem dal dohromady a tady ty dva asi taky, no. Ne, místo Košťálka tam byl jiný. Kalina. Ne, nebyl. To je jedno, necháme to takhle. Tak, proti Olomouci si asi nezahrajeme. Zahrajeme si až proti... Já bych chtěl proti Kladnu ještě venku, abych hrál, viď? Ale... No, ale to je až za dlouho. To je jedno, tak odsimulujeme dost dní, no. Kdy to nevadí. Jurčina utrpěl zranění, ježiši. Jurčina může nastoupit. Jeremy Blaine se zranil. Výborně. Upravit formace ručně. Polášek, Piskáček, Jurčina, Kalina. Jurčina půjde. Sem. Místo Kaliny sem půjde zpátky Blaine. Tak. Tak teď mám dvě prohry, tři prohry po sobě. A zahrajeme si opět na Kladně a pak asi už končíme stream. Robert Říčka je zraněný. Ne, ne. Už může zase nastoupit. Jo, kup si PUBG klidně, no. Místo Andreje Kudrny půjde. Já už vím, kdo tady byl na obraně. On tady byl Janduš totiž. A já tam ale nechám toho Košťálka, on je to obránce. No a výhra nad Boleslaví na závěr. Jsme druhý pořád. Rytíři jsou pátý, ty krásu. Tak si zahrajeme ještě v Čes aréně v Karlových Varech, na Kladně. A pak ukončíme stream. Já jsem chtěl ještě Gulašiho do obrany. Já si vezmu Gulašiho ještě do obrany. Tady ho nenajdu, ale. Tady bude. Tady Gulaši. 69. Jdem nám teda o hodně slabšího, no. A to nevadí. Až tak dlouho ne, víš co, ono by to pak lidi nebavilo koukat ze záznamu, ono už teď streamuju hodinu až čtvrt, víš co, takže ono to asi úplně nemá cenu. Gulaši Košťálek, jo, nemáme tady lepšího, Gulaši Kalina, jasně. Tak jo, tak Gulaši Košťálek tady bude. Takhle je prohodíme ještě. Levá, levá. Pravá, levá. Takhle budou. Víte co, já to dávám takhle. Seš to už dokonce, jo, no. Já to dávám takhle, protože on, když to drží napravo a já mu pak přihrám na středu z první, tak to může pěkně pinknout. Pš. Víš? Tak proto dávám ty, co mají pravý držení napravo. A jdeme si zahrát v Čes aréně na vkladně. A už má jenom lepší obranu, už mám lepší útok. No, jsem vzal O'Donnella, no. A dal jsem mu Buchteleho, ten není o tolik horší. Ten byl snad i lepší o rej... nebo horší o rating. Možná, že byl na tom ratingově stejně jako O'Donnell. Co myslíte, je lepší ten zvuk, než býval? Já jsem se už možná ptal odpoledne, ale...
12-6-1 máme, oni mají 9-6-3. Podívám se ještě na golmany. A žokecají tady Mike Emrika, Eddie Olczyk. But one thrilling part of it is scoring goals, and we have a guy that's done it the best. Not easy to score goals, Doc, and when he's on the ice, you better be aware because he's got the opportunity and the ability to put the puck in the back of the net. Jo, no. Matuš Sukel, náš nejlepší, vede ligu v počtu gólů, 9 gólů, 8 asistencí, 17 bodů. No jo, to víš, Matuš Sukel, ještě aby nevěd. Denis Godla, 7-5-1 výsledky, 4 čistý konta už. Jo, no. Nightbot je prostě borec. Je to prostě bot. A Matěj Machovský, 2 čistý konta, 12-6-1, 2 góly na zápas. Tak uvidíme, kolik jich pustí dneska. No, hnedka Matuš Sukel na buli proti Machačovi. A ne, to prokletí nepřešlo. Machač stále vyhrává. Jagr. Než. A než byl sejmut. A tady bude přesilovka pro Spartu. Aha, ty jsi napsal čtyři znaky. Musíš psát jenom tři. Čtyři už banuje. Sukel na buli. Sukel opět neúspěšný, ty vedete, a ty buli mě nějak nejdou proti těm kladenským. No a teď přidávka na Pecha neprošla, Machovský musel být ve střehu ve vlastním ve přesilovce jeho týmu. Tenhle Vituch, Vitucha, no mě se neumlouvej, Nightbot tě zabanoval. Sukel zachytil vyhození Kehera, ale Buchtele pouze do Blaina, Sukel. Matuš Sukel byl stražen k ledu a opět vyhození. Sukel se těžko zvedal a jel střídat hnedka, co se zvednul. Nejel, je furt na ledě. Tak to jel střídat někdo jiný. Řepík, Vitouch. A byl sražen k ledu. A další vyhození, tady bude Jeremy Blaine. No a Řepík může zkusit jít dopředu. A taky, že se mu to povedlo. Řepík! A trefuje vzdálnější tyč Godlovy branky. Vituch. Sukel. Matuš Sukel byl mu odebrán kotouč a tady už vyhození nepřijde, ale Kladno už je kompletní, Zygmunt. Tam si výborně obrana počíhala, Machovského lapačka také. Tady vypadá, že to je O'Donnell tady to, tak hraje proti svým bývalým spoluhráčům, tak to bude jaký zajímavý zápas. Pro něj. Kvapil. Pech. O'Donnell. O'Donnellova střela. Zalehnul mu to obránce. Košťálek, snaží se ubránit Jagra, to se mu nepovedlo. Řeknu vám dva faktory, proč jsem poznal, že je to Jágr. První, slyšel jsem, jak komentátor říká Chu Jágr. A druhá, byl to jediný sklad, na který měl udělaný obličej. Jo, jsem Sparta, jsem. Zygmunt si dal odpočinout na 2 minuty zákování. No a Matuš Sukel opět nevyhrál buly. A hrajeme 5-3, tak to si užiju. To si užiju. Kaut na buly. To, Matuš Sukel konečně vyhrál buly. Košťálková střela. Ještě zkoušel dorážet zblízka Sukel. A další vyhození mimo hru, ale bohužel dalšího hráče už rozhodčí vyloučit nemůže, ale prodloužil aspoň trest tomu stávajícímu. No a tentokrát už na buly Lukáš Pech. A taky byl úspěšný. Jeremy Blaine, výborná střela, Godla vyráží. Kvapil, zkoušel to zpátky na obranu, ale Jeremy Blaine nebyl ještě na své pozici. Kvapil. Blaine. Kvapil. No a neprošla přihrávka až na druhou stranu a tady tohle jsem nechtěl. Kladno bude hrát přesilovku už, to je oslabení už jenom s jedním hráčem v poli méně než Sparta. Protože se bohužel proti pravidlům provinil jeden z
obránců, ne z útočníků, a ještě v útočním pásmu, jak to bylo trapný. No a máme tady útočící Spartu a výborného golmana Vidru, Godlu. Forman. Košťálek. Košťálková střela. Godla chytá. Ještě Forman bojuje o kotouč, to se mu nakonec nepovedlo vybojovat. Tak opět Jurčina najíždí za svou brankou. Řepík. Řepík výborně, ale bohužel jenom přihrávkou našel Bílka a Jurčina opět jediný. No a teď špatná přihrávka, to byl nakauta. Barinka, Strnad a tato střela šla vedle Machovského branky. Řepík. Řepíková rána a Sparta vede 1-0. Čtyři na čtyři se teď bude chvíli hrát, pak bude mít Sparta oslabení, tuším. Můžeš se zpýtat. Tady máme Sukela na kotouči, který výborně kličkuje, zkusil vypálit, netrefil Godlou branku. Vytouch. Tady máme teď šanci Kladna, ani jsem nekoukal, který hráč má kotouč, a to nevím. Nevím žádnou super hru. Já moc hry na telefonu nehraju, viď? Takže moc nevím. Sukel na buly, byl úspěšný. Blaine. Tady máme hráče s číslem 14. A Godla. A Sparta má ještě minutu přesilovku. Já nemluvím slovensky. Nebo minimálně si neuvědomuji, že bych něco řekl teď slovensky. Jurčina, ale... Ale teď Kehar zkusí vyhodit a to se mu asi povede, protože tam Spartané zachybovali, ale jenom k Jurčinovi do středního pásma. A Kvapil byl v offsideu. Já jsem po slovensky naposled hovoril, když jsem byl na Slovensku, protože moje prababče je ze Slovenska. Ale to neznamená to, že Kvapil teď nemůže dát gol. A taky, že ho nedal. Buchtele. Buchtele také hraje proti svým bývalým spoluhráčům. Taky to pro něj určitě není lehký zápas. No máme tady opět Kvapila. Jurčina. O'Donnell dojížděl k Barinku, ale nepovedlo se mu to, Košťálek. No a Machovský chytá. Vteřinu před koncem přesilovky Sparty. A tady to vypadá, že... Tady to vypadá, že Sparta nevyužila přesilovku. Nebo vypadá, on už je to takřka jasný, jistý, protože už skončila přesilovka Sparty. No a výborně teď forčekovala Sparta, ale tady se Sukel nedostal ke kotouči. Vytoucha si mířil pravděpodobně na střídačku, nakonec si to rozmyslel. Sukel. Řepík. Řepík nestihnul vrátit na Sukela, tak aspoň zkusil překvapit. Nebo zkusil překvapit. Jsem chtěl říct si, že Kladno zkusil překvapit Machovského střelou od Modré, která vůbec nešla nějak nebezpečně. Až teď přišla nebezpečná střela na Machovského. No a teď už Sukel jde dopředu. Sukel trefil pouze beton. Denise Godli. Košťálek tykon zachyboval v obraném pásmu. Blaine. Sukel. Ne, to není Sukel. To je Říčka, myslím. Chtěl říct, za chvíli to dozvíme, protože dal gol a on nedal. Kvapil, byl faulovaný. Sparta si zahraje 2 minuty přes celou hru.
Jeden zápas, hele, mám to nastavený na 15 minut, teda na 4 minuty. Ale vzhledem k tomu, že se hodně fauluje, tak já mám upravenou dobu na fauly, že jo, že ono se to vždycky upraví, když je faul, tak běžej třeba i reálně ty 2 minuty. Takže pak to, ano, pak to trvá díl. Teď mám střelu od Modré a pouze jsem trefil Zellingera. Pech. O'Donnell pěkně se otočil. O'Donnellova střela, Godla vyráží. Ještě tam zkoušel Pech dorážet, kvapil. Pech, Pech tam mohl dorážet do prázdné brány. Ještě nakvapil a zkusil. Kvapil. Košťálek pálí a dává gól. Sparta využívá přesilovku a vede 2-0. To a na tenhle ten se podívám, protože ten byl docela dobrý z té dálky. Jan Košťálek, první gól v této sezóně. A to je, o čem jsem mluvil. Když je nastavíte tak dobře, že mu to jde hezky na hokejku, tak se z toho dá vymyslet i pěkná střela. Třeba takováhle. Pěkně to tam napálil. 361, jo jo, říkal jsi to, no. A furt to může spadnout, furt není Silvester. Kvapil, přišel o kotouč. Blaine. Blaine ho nezískal, získal ho až Polášek, ale přihrál pouze na Stacha. Jurčina se tam počkal u mantinelu na, na protihráče, kvapil. Kvapil, Kvapilova střela byla zblokovaná. Jurčina si počkal na Zikmunda a ještě ho pěkně sejmul na konci druhé třetiny. Ještě víc myslíš, jo. No, uvidíme. Každopádně vedeme 2-0, přestříleli jsme Kladno o 3 střely. No a jdeme dál. Cukel vyhrál tentokrát Bully. Hnedka dostal kotouč. Zkusil vypálit, netrefil bránu. Do kotouče se nedostal Piskáček. Dostal se k němu až Rousek. Cukel. Zkoušel ještě vracet na Rouska, ale už to nestihl. Tam byl dohrán. Rousek tykon špatně rozehrál, netušil vůbec, že dostane kotouč, tak ho, tak se snažil, tak ho jenom poslal pryč. Vůbec nečekal tu možnost, že by ho mohl získat. Teď docela Kladno uzavřelo Spartu v obraném pásmu a Sparta bohužel udělala chybu a fauluje. Každopádně s dvougolovým vedením si tohle to může dovolit. No máme tu Vladimíra Růžičku na Buli. A ten ho prohrál. Růžička. Růžička netrefil, přesně. No a dopředu může jít Stach. Bílek. Jeremy Blaine ho fauloval a Sparta se zade ve třech. Dobrý večer. Jo, čau Onyx, dobrý večer. 3000 odběratelů, jo. Hele, sorry Onyx, já jsem ti asi podělal včera video, já nevím, já jsem to video viděl, ale nějak jsem spíš věnoval jakoby pozornost hře a ne co se tam dělo. Takže možná ti tam vyjelo při natáčení, že jsem ti poslal žádost o přátelství, takže tak sorry. Nebo ne, že jsem ti ji poslal, že jsem ti ji přijmul, takhle. Tady byla tykon šance. Mirka Formana, ale to všechno Denis Godla viděl a chytil. Takový výborný zákrok Gulaši. Také si odehrává první zápas v dresu Sparty. No a teď on ze štěstím Machovský chytil. Forman. Jo, jasně, my hrajeme ve třech, já jsem si říkal, jak to, že je nás tam tak málo. Gulaši. Nevšim si z toho, jo. Onyx tu je, jo, jo, je. Už ti konečně přišel, viď? Ty jsi se tak na něj těšil, psal si, že škoda, že tady není. Jo, dneska by měl být lepší zvuk, než byl včera. Jako můj komentář, myslím.
Košťálek zakládá útočnou akci a zkusil vypátnat Denise Gordu. Bílek byl odstaven, možná, nevím, nevím. Sparta si ještě chvíli zahraje ve čtyřech a poté už v pěti snad. No podívejte se, jak oni napadají, tyjo, ten Zikmund. Fú, já to nechci držet, protože se bojím, že prohraju Bully a dostanu gol z první, takže radši to rozehrávám. No a Růžička už může vyslat dopředu Blaina, ale Růžička nepřihrál přesně. Byla mu přihrávka zblokována. No a Košťálek je u kotouče. No ale bohužel šel jeho kotouč pouze na zajíce. Tady máme Hovorku a Machovského. Kvapil. Kvapil na Růžičku. Růžička střílí. Kvapil mohl dorážet do prázdné branky. Byl Godla docela venku z branky. Jurčin nás tam pěkně vypikoval spoluhráče. Teda protihráče. Kvapil. Byl tvrdě sražen k ledu. Jurčina to okamžitě oplácí. Sparta se musí vracet. Kvapil. Piskáček. Ale Sukal nečekal, že mu půjde přihrávka. Teď Machovský chvíli nevěděl, kde je kotouč. A mě vypadlo chat, já nemůžu koukat na chat, mě to tak znervozňuje. Piskáček, Rousek. Nakvapila, neprošla přihrávka až teď. Sukel. Rousek. Sukel. Kvapilová střela z první, bohužel jenom zblokovaná. Hajný, Melka. Sukel se musí vracet s Melkou a naštěstí Melka netrefil ideálně. No a Kvapil bohužel fauloval, takže Sparta si zahraje další oslabení. Možná. Jo, zahraje. Tak já se pěnám, co jste si tady psali. Spolupracovat se mnou. Ale nedohaduji za mě spolupráce, víš co, je takový divný, když si žádají fanoušci, víš co. Vy jste dneska padli, počkej, já si to pak přečtu, ono už se hraje, já jsem bohužel prohrál Bully, Jágr, Zajíc, to je dobrá střela teďkon. Machovský kreje, Říčka. Robert Říčka a Godla. Polášek, nebyl to faul, nebyl dobrý. Pěkně teď spartanská obrana, Jeremy Blaine jmenovitě. To vyhození zachytává Barinka, ale aspoň to vyhnalo z útočného pásma Kladno. Sparta si může na chvíli oddychnout a tady to Jeremyho Blaina vyhození to šlo až si za čáru. Denise Gordu. Pěkně, Rousek tam může dojet kotouč, ale Barinka byl rychlejší přeci jenom. Machač zkusí vystřelit, Machovský čeká jeho střelu nahoru. Jurčina vyhazuje. A v této přeslovce už se asi nic nestane, to už se asi Sparta možná i ohlídá, aby se moc nedostalo Kladno k ničemu. Jak kdo by se a tady byl faul možná? Nebyl. Každopádně opět Sparta si to hlídá a teď už se nic nestane, takže přeslovku Sparta ubránila. Ale otázka je, jestli nedostane gol krátce po jejím skončení a nedostala. Je to v pohodě, Jurčina, Kvapil. Kvapil, škoda. Piskáček zkusí něco tady, ale nepovedlo se mu ubránit vůbec tuto šanci. Ještě se k puku dostal tuším Zikmund. Kvapil. Jurčina. Obránce do útoku a Godla chytá.
Tak jdu si přečíst ty zprávy, co jste tady psali, když jsem tady nebyl. Dnes jste padli 23 nájezdy ze setínem, jáj. 5 posledních videí, nice. Doufám, že běžím 100 tisíc odběratelů, Onyx, jo, taky by si zasloužil, no. Jo, díky, že se mi povedlo to logo. Mně se nechtěli dělat ty ratingy, ale tak to Kladno jsem udělal, vy těch pár hráčů. Kladno, Kandlo. Čau, Seder DJ. Hele, tak tohle to už si podělal, to Sparta Sucks. Takže máš ban na 500 vteřin, zdar. To už bylo moc. Jako dobře, psát tam to, ale nenadávat. To už je moc. Klidně mi dej dislike, ale nadávat se mi tady nebude. Hele, Onyxi, já ti něčím pověřím. Počkej, až se přeruší hra. Já kdybych nepotřeboval bránit výsledek, tak bych to klidně udělal teď, ale 0-2 pořád není takový. Nakonec spadnu 2-3 po nájezdech, se vsadím. Řepík. Hledal Kudrnu, to není Kudrna, co to tam bylo? Ty vole, tak teď docela bráníme. Řepík, Jurčina. Vysílá Kvapila, Kvapil může zkusit jít sám do zakončení, ale Gorla drží. Jestli bych někomu nechtěl moda, aby mi hlídal chat, hele, měl jsem tady mody, ale to bylo to, co jsem chtěl udělat po přerušení hry, jo, takže asi tak. Takže už je pošefeno. To právě proto jsem čekal na přerušení hry, protože za běhu to dělat, to se mi fakt nechtělo. Ale musím dát vždycky někoho ověřenýho. Protože víš co, já když nemám ty lidi prověřený, jako fajn, můžou mi psát, hele, chodím na tolik a tolik streamů, je mi, já nevím, třeba 9 a já říkám, dobrý, tak 9 lety by si z toho dělal srandu. Ale že tobě vím, že je 19 a to, tak ti ho klidně dám, víš co. Protože vím, že už jsi tak nějak rozumnej a ne jako já u Hauze, že jsem jednou omylem chtěl někoho zabanovat, jenomže ho to zabanoval jiný moderátor, já jsem si to nevšiml a omylem jsem vůbec zabanoval někoho úplně jinýho. Mě nesklameš, jo, no to bych si vyprošoval, říčka, jsem si teď netrefil. Kehar, a tam byl faul ze strany počítače, ale bohužel za mě. Takže Sparta se opět zahraje oslabení. Teď pěkně Rousek vyhrál Bully a dostal i Kotouč. Zkusí jít dopředu ve čtyřech. No, Gorla tykon výborně chytil. Forman byl přitlačen na mantinel a tam bylo se mi zdálo i držení chvilkový. A pěkně teď Machovský. Jurčina netrefil Kotouč. Forman. Jurčinu jsem taky musel vytvořit. Výborně Forman a Gorla. Já nevím, jestli to víte, ale Forman hrál za Neratovice. A ty jsou kousek ode mě, od Mělníka. Vždycky, když je Mělník proti Neratovicím, tak to je derby, ty vado. To je vždycky vyprodáno, to si musím chodit pro vstupenky, no má je fakt, to vám říkám, minimálně 4 dny dopředu. Protože jinak by už nebyli. Ty seš ověřenej, ale zase... Jáj! Ale zase... Počkej, já si přečtu všechny zprávy, co jsem tady zase nečet. Ty jsi neproměnil nájezd, jo. Tak to nasere, no. Hele, ty už seš ověřenej, ale zatím nemám v plánu jakoby dávat moda, vy. Není som. Nevíš co, já jsem trochu vedle. Není som nebo som není, používaj. Že jo? Já vím, že Kilo v jednom videu říkal, já som není.
Ty vado, on zlomí hůl. Ne, on nezlomil hůl, on jenom netrefil puk. Pozor, tak aha, tak změna, no. Tak hůl, tak puk trefil možná. Teda, tak hůl možná nezlomil, ale puk netrefil. Pěkně teď Machovský drží. No tak Machy, pojď to čekáčko tam. Já ho tam vidím. 10 minut, pojď, čekáčko bude. Nebude. No, tak Kladno střílí snižující branku. A na ledě to vypadá, že je Jágr, protože je tam jediný, který má upravený ksicht. Tak možná budím té Jarda asistenci. A Marek Hovorka dává další gol, ten dal proti nám i předtím gol. Já nyní jsem Čech, já nejsem. Jo no. Tak uvidíme, jestli byl Jarda na hřišti, každopádně teď je na hřišti, na ledě teda, ne na hřišti, na ledě. A má asistenci Jarda. No Jardo, tohle to si neměl dělat Spartě. Já jsem chtěl, aby měl Machy další čistý konto a ono ne, jo. Já vám říkám, to ještě vyrovnaj a já prohraju 3-2 na nájezdy, ty vado. Teda 2-3 na nájezdy. Kvapil. Najíždí mu tam Říčka. Musíme si dát Hovorku, protože ten už nám dal dva góly, v předchozím utkání jeden a v tomhle utkání jeden. Růžička. No a teď musí Polášek bránit. To pěkný roštěp tam udělal Frajeris na ledě. Tak ten bude mít něco s tříslama, tomu nevěřím, že ten je v po... To si dělá srandu, že po tomhle tom roštěpu ještě vstane a jede si do Kauflandu koupit tyva do kafe, ne? No tak to čumím. Teď pěkný zákrok Godly, Sukel. Ale to bylo pouze na Buchteleho. Náš a byl tvrdě sražen. Jurčina dojíždí kotouč. Do kolika bude stream? Hele, asi po tomhle zápase skončím. Jestli nebudete chtít, ať dám ještě jeden zápas, tak asi už skončím. Ono už bylo 10, tak já nesmím dělat moc bordel, viď, aby sousedí si nestěžovali a přitom tady řvu jak blbec. A hlavně vám to asi rve uši, protože jsem docela blízko mikrofonu a mám ho nastavený docela citlivě. No tady máme Sukela, který dostává kotouč. A tady to Godla vyráží. Spolu můžeme dát ještě jeden, do 23, na streamu. Jo, můžeme. Forman, nakonec streamu si můžeme dát spolu. Tak teď odvolaj golmana a já jim dám do prázdní. Tak neodvolaj, ale do prázdní bych jim dát mohl, ne. Co by na to? O'Donnell. O'Donnell! O'Donnell! Jsem to radši rychle ty zvuky přerušil, nebo bych za chvíli zněl jako AKčko. Gulaši a vedle. Tak teď odvolaj Godlu. Tak ne, protože mám puk já. Tak jo, protože ho mají oni. Ne já. Jo, odvolaj. Ne. No tak, smejkal a pryč a pryč a pryč. Ne, já jsem chtěl nadělit gol tomu Frajerisovi, co tam najížděl. Tak pojď, dej si někdo, dejte někdo. No, Tomášek dal. Čus, čus, jo, už jsi tady. Chci se omluvit, jo, přijímám, no. Nicebot vás banuje, no jo, píšete kapslokama. No a my vedeme teda 3-1, no a to už bychom si mohli pohlídat tohleto. Nakonec Tomášek doklepl do prázdné branky, ty vado. Tam byla chvíli schrumáš, takový zmatek a Godla jde opět z branky. Polášek, Rousek. Já bych chtěl, aby si dal Sukel, no ale on tady není, tak se dá Rousek. Jo, hraju season, no. Čtvrtý gol v sezóně si dal Rousek a vedeme 5-1. Ne, 4-1. Season, no a tykom po konci si dám zápas s kamarádem, ještě tady s Onyxem.
No a konec, konec zápasu, dal si zápas s Onyxem. Onyx je pane, já jsem král. Tak to on tu bych to... Jo, hrál jsem proti Hradci, hrál. Prohrál jsem. A mám novýho subscribera, mi napsalo YouTubeko. Díky moc všem, co jste mi dali odběratele. Onyx je pane, já jsem král. Hele, tohle to moc nepí. Onyx fans, ty jsi Onyx fans, jo jo. No jo, Denis Godla. 30 zákroků, ty vado. Druhá hvězda utkání, on si to zaslouží, no. Machovský první hvězda utkání, ten se taky mega zaslouží, ten nás taky mega držel. A Adam Polášek, 0-1. A 13 osobních soubojů, Polášek, to je blázen. Já mám 45 osobních soubojů, mě zajímá Jurčina, jak je na tom. Hradec Zandal, jo no, tak se mi to trochu nepovedlo. Jurčina, kde mají osobní souboje? On měl jenom 6, jo. Jsem se, že měl víc. Onyx skončil stream na Twitchi, tak jsme tu. Jo takhle. Kouby.cz, ty jsi taky od toho. A mám další maily, počkej. Ježíš, já mám... Vy jste mě zase pomohli odběratele, mahoši, to... Vy jste blázni. 367, no tak to je... Hoši... No co jsem povedal, že ještě budeš mít víc, no to je ono. Ty hoši, já jsem vám neskutečně vděčný. 367! 8! Hoši, vy jste blázni. Tak to, abych byl aktivnější na tom YouTube a nebyl tolik nemocný. Tak jo, hoši, ukončuju sezonu. A jdu si dát s Onyxem teda hru. Road to 400. Hele, 400 nedám jen tak. Praha Games, čau čau, víte na streamu. 369. Vy jste blázni. Hele, Onyxi, jak to mám udělat? Online versus, že jo? Hahaha. Ha, ha. Co hahaha, ha, to Road to 400 subs, nebo že to nedám? Já vím, že to nedám. Jo, jinak hoši, vy co jste nový, tak to nevíte. Když budete psát emotikony, tak jich nepište víc než 3, jo. Když napíšete třeba 4, tak vás Nightbot vám dá ban, protože mám nastavený maximálně 3 emotikony. 400 subs, jo no, to jen tak nedám, hele. 370, hoši, vy jste blázni. Hrát online versus a tady snad můžu pozvat i přátelé, myslím ne. Nebo nemůžu. Nedám, 400 subs nedám, hochu. Ty krásu, vy jste mě teď docela zaspamovali. A přidat přátelé. Ne, počkej, to je změna ovládání, tady tím je přidat přátelé. Pozvat přátelé. Tak teďko nic nevidíte. Teď nic nevidíte, protože... Přidávám kamaráda. Tak uvidíme, jestli to přijme. Už byste měli vidět i hru. Uvidíme, jestli to Onyx přijme. Doufám, že jsem to nepodělal tím, že jsem z toho vyjel. Doufám, že jsem v tom neměl být přidělaný. Jo no, ty jsi mi dal 300 odběr, no to je pravda. 371, furt to roste. Onyxi, seš ještě na streamu, jestli jo, tak zkus nějak přijmout tu žádost. Já totiž nevím, jak to chodí. Hrajte s přáteli kooperativně. Co se stane, když už jsem ho pozval, on to musí přijmout, ne? Já se bojím, že totiž víš z toho vědu, že se něco stane. To jsme se už s Onyxem nedomluvili. Domluvili jsme si, že dáme hru a nedomluvili jsme si, jak dáme hru. Takže lidi, sorry tykon za ty zmatky, ale já čekám na Onyxe. Čekaj, instruktáže, to si přečtu. Vytváření hry, hrát s UI, hrát s přáteli, jo jasný. Jo, ty nemáš PS Plus, jo, aha. Tak to nepůjde, no. Jo, jo, Onyx, že mi pomůže, to si říkal, no. Ty nemáš PS Plus, aha, tak to je ono. Já jsem právě myslel, že máš PS Plus, viď? Tak sorry, že jsem tě zblbnul. Ty, mě teďkon furt chodí, lidi, vy jste blázni, mě teďkon furt chodí maily, že mám nový a nový odběratele, tyjo. Takový spam mailů jsem ještě neměl. Aspoň odběratelů.
Bohužel budeš muset koupit, jo. A kdy to koupíš? Jestli ještě dneska, tak to. Ne, bez toho to nejde. Jestli, napiš mi, jestli to dneska budeš kupovat nebo ne, já když tak nedám teda online už. No, podívejte se, já mám jednu prohru. Ještě hru mám dát, jo, za Spartu, jo, ještě. Tak já dám teda ještě za Spartu. Jeden zápas. Pak ukončíme stream, protože už streamu asi 2 hoďky. Dneska ještě ne, jo, dobře, dobře. Hodinu 50 streamů, tak dám ještě teda jednu Spartu. No, ale víš co, ono to PS Plus je docela výhodný. Máš vždycky každý měsíc 2 hry zdarma, tenhle měsíc byly 2 hry zdarma dohromady v hodnotě nějakých 2 000, myslím. Možná víc. Ale já nechci dát proti Olomouci, já si odsimuluju hezkých zápasíků, které chci hrát. Třinec by byl zajímavý zápas možná. Dáme si zápas s Třincem ještě. Výhra na nájezdy, výhra, pohoda. 12-6-3-1. Nejlepší hráč Michal Řepík. Mě zajímalo, kdo je druhý nejlepší hráč, se podívám schválně. Michal Řepík, druhý Matuš Sukel, krásně. 10-10, to má hezky vyrovnaný. Pak Brandon O'Donnell, který jsem si vzal místo Jana Buchteleho z Kladna. No a my si dáme zápas ještě proti Třinci, vypadá to, že jsme ve všem lepší. Ve všem koukám jenom o jedno, to znamená, že stejně prohraju. Další mail a další upozornění na odběratele novýho. 376, vy jste blázni lidi. Vy jste blázni. Já si dám 380 do konce roku, tak asi skočím z okna, nebo já nevím. Vy jste blázni. No, Matuš Sukel na vůli, proti němu se postavil Martin Družička. Matuš Sukel byl úspěšnější, Jurčina. Tady máme Ruska, Sukela, který zkusil na hrubce backhand, ale nepovedlo se mu to. Máme tu Sukela, který je opět na buli a tentokrát neúspěšný. No a máme tu přesilovku. Bylo tam podrážení. Do konce roku, do konce zápasu. Tomáš Onyxboy. Jo, Marin, čau tě na streamu. Jo, Onyx mě trochu zaspamoval, viď, tím, ať mi dáváte odběry. Nebo vás zaspamoval takhle. 379, ty vado. Martinek si jde odpočinout za podrážení. Nebo podrážení, podle nových pravidel. A Matuš Sukel může vyhrát buly a Jeremy Blaine zkusil střelit. A Hradec, teda Hradec, Třinec vyhazuje. Tu bych si měl dát pozor, i co říkám, viď, abych se méně přeřekával, aby mi pak lidi nerušili dveře, protože neumím mluvit. No a máme tu využitou přesilovku a tu výžu a Robert Tyřička. Jsi slavný. No, Onyx mě trochu vyhypil, no. 381, hoši, vy jste blázni. A Nitronet tam dal 2, 4, 6 smajlíků, no. Tak mu dal Nightbot banána. Bude vlastně kapitán. Tak to byl Řepík, jo, to nebyl Říčka. Jo, Řepík. Tak já už nevím, co má Říčka za číslo. Mně se zdálo, že minule měl 26 a teď má zase Řepík. A to mám ty čísla nastavený podle reálu, jo, a nepamatuju si je. Výborné nahození pouze pro Spartany, ale tady se Třineští rychle k tomu dostali zpátky. Martínek teď u Kotouče, Galvins, Adamský, Doudera. No a tady, to jsem nepodrážel, já to byl počítač, přísahám. Tady tykon byla obrovská šance Třince a ta stále nepolevuje jejich tlak. Takže je možné, že dají gol. Ne, nedal. Co nedal? Sukel. Řepík. A teď už se konečně Sparta osvobozuje. Řepík zkusí podržet, aby jeho týmejti vystřídali. Piskáček. Tady máme Jurčinovu střelu. A podrážení. Ale to se nepodrážel já. Úplně nový tým, název a tým. Jo, to jsem vytvářel jsem to Kladno právě. 393 odběratelů, to je moc. Vladimír Růžička. Za podrážení si šel odpočinout.
To jste mi nastavili nějakýho bota, který mi automaticky dává odběry, ne? Aby to vypadalo, protože tyjo, takhle rychle mi ještě nikdy snad nepřibývali. Díky moc Onyxi za sdílení. Já bych tě mohl taky sdílet, no, jenomže většina lidí, co mě odebírá, jakoby jsou teďkon tvoji odběratelé. A na streamy chodí jenom ty, co už tě znají, takže jako, víš, ty, který už jsem říkal, jako hele, Onyx tady to, tamhle to, viď. Takže jako, já kdybych tě sdílel, tak by se moc toho asi nestalo, no. To už bych mohl být konečně aktivní na tom Instagramu, když už mám tolik odběratelů. Jeden Třinec. A pozor, tady máme nějakého fanouška Třince. No a Robert Říčka tady týkon byl obráno kotouč. No Třinec má vlastně přesilovku, tak já nevím, proč jsem jezdil do útoku, teď já se nestíhám pak vracet. Galvins zkusil střelit Machovský, drží Polanský, Galvins. Pět Polanský dává za brankou na jedno ze svých spoluhráčů. A teď už jede dopředu Rousek. Ale byl bohužel natlačen na mantinel, ale leží. Polášek se pomalu už vrací, protože je mu jasné, že už bude potřeba Machovský vzadu malinko vypomoc. A tady ta střela šla mimo branku. Lidi, teď jak vás je tady dost, tak už ani ten chat, jako jste tu dva, jo, ale už ten chat ani moc nestíhá, možná tři, čtyři. Takže teď už budu číst vždycky, když bude příležitost. Nechápu, jak to můžou občas ty youtubeři stíhat, když tam mají těch lidí třeba, nevím, 200. A to je ještě málo, někdy má Pedro třeba 10 000 lidí a nevím, jak může stíhat. Už se nedivím, že nečte všechny zprávy, už se mu nedivím. Máme tady Vladimíra Ružičku, který dával na Říčku, ale Říčka nebyl úspěšný. Piskáček, nepovedla se mu nadzvednout hůl. Gernát, Říčka, kvapil. No a tady to nebyla úspěšná střela. Piskáček dojíždí kotouč. No ale byl odstaven. Naštěstí Sparta se k němu ještě dostala, tady kvapil. A byl podražen a Sparta si zahraje přeslovku. Onyx si bůh, je bůh, no. Onyx je dobrý. 400 rovných! Rovných 400 odběratelů. Onyxi, ty seš blázen, díky moc. Když mě to říkáš, že měl záležet. Jo no. Ne, to nemělo přijít, tady ta střela. Tady to už jo, ta už jo. Řepík. Sukel byl odstaven od kotouče. A Jurčina, škoda. Marcinko. Košťálek se snažil brán, to se mu nepovedlo. Jurčina, ale nepřihrá přesně, Doudera, Sukel. Vitouch. Řepík zkusil zachovanou střelu, ale Gernát vyhazuje. Bobova snaha se vyplatila. No, to je ono. Já ti pak taky hodím do Nightbota, aby Nightbot házel odkaz na tvůj Twitch kanál a YouTube kanál, kdyby náhodou to byl někdo, kdo tě nezná. Spíš ten Twitch, ty jsi aktivnější na Twitchi, že jo, na YouTube jenom vydáváš videa. Tak asi bych chodil na Twitch kanál. Kdyby náhodou přišel někdo a neznal tě, tak aby to. Řepík. Další střela Michala Řepíka na vyrážečku Šimona Hrubce nebyla úspěšná. Košťálek, Jurčina, Sukel, Řepík, Košťálek, Sukel, bylo bráno kotouč, to už bylo překombinovaný. To ani nemělo jít popravdě na Sukel, to mělo jít na Jurčinu. Sukel, Sukel zkusil střelu z dálky, Hrubec drží. Martinek. Vůbec nemusíš, pokud nechceš. Hele, já bych se pak cítil, že si ti něco dlužím. A máme další přesilovku, nice. Já bych se pak cítil, že ti něco dlužím, takže asi to udělám, no, abych se tak necítil, blbě. 44 lajků, fakt že jo? To ani nevím, že tady bylo tolik lidí. Vy jste blázni. Blázni, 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 blázni. Lidi mě občas začíná hrabat, když zjistím, že mám lidi blázny, jo, že mě takhle sledují, takže občas začnu třeba z ničeho nic zpívat, takže sorry za to. Hmm.
Tak. Kvapil. Kvapil se ocitl sám v šanci. O'Donnell. Jeremy Blaine. Kvapil se snažil dojet kotouč a to se mu nepovedlo. Polášek tam výborně počkal na protihráče. Blaine. O'Donnell. Opět O'Donnell zkusil to backendem, protože na forehand střelu rozhodně neměl. Kvapil vypálil, ale bohužel mezi betony se netrefil. Já bych měl přestat pálit z takových debilních pozicí a měl bych si najíždět do normálních střeleckých pozic. Pech. Kvapil. Pech. Pech to zkusil, trefil tyč. No, máme tu vyhození až na střídačky, no. Od Chmielovského. Streamu skoro 2 hodiny. No jo, už streamu 2 hodiny. Stream 0-0 za 400. Tyjo, že bych dal ještě hodinu, jo. Jako můžu... No, já jdu zítra s kámošem do Prahy, takže bude asi naštvaný, až mu řeknu, že jsem unavený, ale jako OK, můžu to zkusit. Ale já bych za 400 subs měl udělat něco lepšího, no. No a máme tu další gol, Michal Řepík. Mám dát do půlnoci, jo. No když to je hoďka, to není moc, to jsou 2 zápasy, to bych dát mohl. Tak jo, tak dáme do půlnoci. Michal Řepík, druhý gol v dnešním utkání, druhý gol Sparty v dnešním utkání. Co na to říct, no? Dnešní zápas se hraje úplně pěkný. Michal Řepík versus HC Oceláři Třinec. No máme tu Matuše Sukela, který zkusil navýšit vedení a to se mu nepovedlo. Sorry, že se snažím střílet za Sukela, ale já ho mám rád a rád bych ho viděl, jak dá gol, protože já ho mám v reálu rád, on je to hodně dobrý hráč. A proto teď nechci rozhodně inkasovat. Říkám to jenom proto, že teď moc kombinuju a to se mi nelíbí. Martinek musil, Martinek. A byl faulován, se mi zdálo. Nebo to byla záhadná nepovedená klička. Spíš záhadná nepovedená klička. Já máme Ruska, který se nedostal ke kotouči až teď. No ale to už je konec třetiny. Řepa, přesně tak no. Já jsem rád, že se vrátil do Sparty Řepík. Já jsem tak rád. Já koukám, jestli nemám ten pop filter moc blízko toho mikrofonu, nebo naopak moc daleko. Tak co Matuš Sukel, porazí Martina Ružičku a neporazil ho na buli. Doudeda, Adamský, Martinek, ani se nekoukal na střely, po první třetině Machovský, teď má šanci. Teda šanci, štěstí. Sukel. Výborně se otočil Matuš Sukel. Piskáček, Sukel. No a tady nepřesná přihrávka na obránce a Sukel se raději vrací, aby zabránil Třinci v jakýmkoliv pohybu. No a bohužel tady to je snižující branka, kterou střelil hostující Martin Ružička. Adamský ho pěkně našel před brankou. Sukel další prohrané buly. A tohle to se nechtěl, to bude zakázané uvolnění. Tam ani nemusím sprintovat, to bych nestihl. Protože ty obránci v NHL-ku každý je známe, když vidí, že se rozprintujete, tak se rozprintujou taky. A vzhledem k tomu, že byl blíž, tak čistě fyzicky zjistil jsem, že by na to neměl. Doudera. Tam máme Galvince a Douderu. Hrňa. Galvince, Hrňa. Galvince, opět Hrňa. No a teď Machovský se štěstím. Sukel až za brankou musel zkusit si zahrát na obránce, protože bohužel teď to jinak nešlo. Machovský. Opět rozehrává Řepík. Ale to se mi nepovedlo. Jurčina tvrdě sejmul proti hráče a možná si za to by si zasloužil 2 minutky. Nevím, rozhodčí mě nenařídil. Každopádně hráč neměl kotouč. Tak on výborně chytil té přihrávku. Obránce tuším, že to byl. To ne, to byl. Každopádně teď on Hrubec chytá.
402 odběratelů, vy jste blázni lidi. Tyhle, já kdybych mohl, tak si normálně někde najdu ten seznam, ono to někde píšou a jmenovitě bych každému z nich poděkoval, ty vado, protože nevím, co jiného bych mohl udělat za tyhle odběratele. Co by za to streameři v Africe dali? Se jich zeptejte, stojí za vratama. Doufám, že vám nevadí, že občas prohodím nějaký vtip, který ani není vtipnej, protože se ho většinou malinko poupravím, aby nebyl v původním znění, takže tak. Nebo aby se hodil k té situaci, co se děje, proto jsem teď říkal streameři v Africe. No ale teď si vůbec nemůžu dostat... jenom jsem to řekl. A nedostal jsem se k němu, ano. Teď docela tlačí Třinec, ale pech vyráží dopředu. Že to lezlo tyč, ale údajně ne, protože Kotouč letěl pořád stejně. Ještě Alex si počkal na spoluhráče, na protihráče. Gulaši výborně. Sparta do toho, jo, no. Gulaši. Pěkně trefil přímo Šimona Hrubce. Ale ten chybně rozehrál Gulaši. Před brankou čekal na přihrávku Kudrna, tuším, že to byl. Nebyl to Kudrna, byl to Košťálek. Myslím. Hoši, já teď nevím, já jsem teď úplně ztracený v těch číslech. Teď jsme je Tomáška, O'Donnell. Tomášek od modrý a Šimon Hrubec. Ještě O'Donnell. Vezl si Kotouč dál od těla, Tomášek, tady mám svým piskáčka, ještě jednou Tomášek, piskáček. No a bohužel takhle zblokovaná střela. Jurčina pěkně tam se jim ukledu, jednou z protihráčů a je vyrovnáno. Neuhlídaný útočník a je to jasné. Smejkal. Toto nahození nebude zakázané uvolnění. No a teď chyba, tyhle, malém to byl gol. Ale bohužel nikdo ze Spartanů si tam toho volného Kotouče nevšiml, takže nedorážel nikdo. Jurčina. Jurčinu jen tak neoberete za brankou, hoši. Tomu jsem dal velkou odolnost, protože ten je i v reálu. On má snad, já nevím kolik, to má přes metrák. Onyx asi nezná super hry na telefony, když hraje na PlayStationu nebo na PCčku. Máme tu opět Bully, Sukel Ružička na začátku třetí třetiny. Takhle byl Sukel úspěšnější než jeho kolega z týmu HC Oceláři Třinec. Teď to musíme udělat nějak chytře. Řepík si mohl dát hat-trick. Polášek, Jurčina přišel Kotouč. Piskáček tam brání se Sukelem. Sukel dneska už po třetí v roli obránce. Minimálně po třetí. Piskáček neubránil, Galvins. Galvin svou střelu chytá Machovský. Piskáček. Ružička. Řepík. Ještě Řepík se snaží dostat se ke Kotouči, ještě se k němu i dostal. Ale odehrál ho pouze za sebe a tam ho přibírá do údera. Byl tvrdě sejmut k ledu, Jeremy Blaine. Ježíši, tam vlastně nikdo nebyl. Děláš slávy, jo, aha. No, ten se ptal. Nitronet, jestli znáš nějaký hry na telefon, dobrý. Tam má další střelu, Řepy, ale vedle. Ružičková střela, ještě tam může přijít dorážka, no tak. Teď Šimon Hrubec nevěděl ani jak chytá. No a Michal Řepík je top v počtu gólů.
Což je taky super. Šejka, no to je pravda, Šejka je docela dobrý, no. Já to tak zkoušel toho tím kvapilem. Já jsem si tak počkal, až si ke mně přijede, abych mohl vypálit a mně se to nepovedlo. Blaine, Říčka, Pech. A Pech je bohužel nepřesně, takže Marcinko může vyslat Rota dopředu. Rot nahazuje, za brankou dojíždí Kotouč. Domácí obránce, O'Donnell, Polášek, byl odstaven. O'Donnell ještě chytil tuto přihrávku, Forman. Polášek, bohužel trefil proti hráče, O'Donnell, ztratil, ale Sparta si zahraje v přesilovku a tím právě teď začíná. PUBG, jo. No, PUBG je taky vlastně. Sukel na buli. Musíme ho vyhrát. Je to tak? Střela Jurčiny. Ještě Doudera ztratil Kotouč a bohužel se k ním dostal Polanský, už může vyhodit a to taky dělá. Košťálek se musí vracet. No, ale tohle to bylo zblokované. Doudera. Povedlo se mu vyhodit, Jurčina se vrací. Košťálek, Řepík. Michal Řepík a je to hat-trick, 3-2. Michal Řepík zkompletoval v dnešním utkání hat-trick. Co myslíš, když to konečně jde, nebo co? Michal Řepík zvyšuje na 3-2. A dal si hat-trick. Proč nestreamu Minecraft? Protože tam zatím nic nemám co dělat, ale pravděpodobně tenhle týden někdy bych ho chtěl streamovat a chtěl bych se vydat na včely. Tady byla Michala Řepíkova střela na hat-trick. Řepa to dokázal. Čistý průstřel značky Řepa. To se nerýmuje. Lepší je čistý průstřel značky Gudas. No, a je hnedka vyrovnáno. Zahrát někdy, no. Uvidíme, no. My jsme hráli s tím Lukáriem, jsme měli rozehranou sérii, že budeme streamovat. Jenomže on pak nějak z toho ustoupil, nebo co. Prostě už dlouho nebyl online. No a Sparta má další přesilovku. Drezy Slavie Golman, jo, počkej, já se na to kouknu. Hele, a jak ty to dáváš do PlayStationu, to dáváš přes počítač, jo, nějak, ty mody. Protože já nevím, že by do PlayStationu šli jako vyloženě dát, víš co. Vydrž, já se kouknu na ten mod. David musel si podjet za podrážení sednout. Jo, dobrý si udělal. Tak já teďko nevidím chat, ale teď ho uvidím, protože jedu pro Kotouč. Ne, já jsem málem omylem dal sdílení. O'Donnell. O'Donnell vystřelil, výborně, Simon Hrubec. Jdeš na VC, tak jo, tak běž na VC. Lukáš Pech na buli, nebyl úspěšný, ale ke Kotouči se dostal O'Donnell, Jurčina, tady je Košťálek, který zkusil střelit, a Galvas jeho tečovanou střelu chytil. Loga nebudou, jo. A v oslabení 13 dává gol, protože se nedává pozor a četl jsem chat, to je chyba. Přes PC, no, mě to došlo, no, protože mě to normálně mody nejdu hrát na play. A ono to jde, že jo, ono to uděláš jako, vlastně nejde. Já jsem se, že to je offside, on to nebyl offside. To jsem mohl klidně, dal. Matuš Sukel opět na buli. Tentokrát byl úspěšný. Jurčina vystřelil a je to 4-4. Tak na tuhle střelu se chci podívat, protože je to první gol, který jsem dal za Milana Jurčinu. On dal teda určitě gol, když jsem simuloval pár zápasů.
A to je ten první gol, který jsem za Milana Jurčinu dal. Takže bych se na něj rád podíval. No jo, je to už pátý gol Milana Jurčiny v sezóně. A utkání z pohledu Sparty má konečně i druhého střelce. Už se neprosadil jenom Milan Řepík, ale už i teda Michal Řepík, ale už i Milan Jurčina. A ta střela mu krásně sedla do rušku branky. Hrubec nečekal. Kdo by to tušil, že mi tohle vyjde? Na ledě opět první formace s Matušem Sukelem. A ten opět vyhrává buly. Tady to mělo být na Řepíka, no tak to je špatný. Proč vždycky, když simuluju, tak vyhraju třeba 2-1, 3-1. Hrubec v Třinci dneska ve frýdku. Ve frýdku jo, chytá. To ani nevím, ty jo. Já mám kompletní soupisky jenom u Kladna, to jsem vytvářel celý, a pak jsem vytvořil pár hráčů, co hrajou v Reálu ve Spartě, tak jsem vytvořil do Sparty. Ale docela jsem chcípal, když jsem tvořil ty do toho Kladna, protože to trvá takovou dobu, než vytvoříš toho jednoho. Já jsem teda nedělal ksichty, já jsem dělal jenom ratingy. A trvá to tak dlouho, ty vado, než to vytvoříš. A zraněný hráč. Martin Ružička, no jo. Bez helmy, bez helmy. Počkej, to je jiný Hrubec, ne, ve frýdku. Já mám pocit, že... Nebo je to ten stejný? Já teď nevím, já jsem někon trochu confused. Výborně Machovský. Polášek. Tady máme Říčku. Ten ztratil kotouč, nestihnul si ho stáhnout. Polášek výborně, Kvapil. Poláškova střela. Kvapil musí bránit Erika Hrňu. Pěkně zhuštěná formace teďkon, takže nemohli prostřelit Třinečtí. No a teďkon obrovská chyba, Svačina může dát a nedal, protože Machovský výborně vyrazil. Říčka. Kvapil. Výborně si Kvapil prohodil hůl, až Šimon Hrubec chytá přímo do lapačky. Sukel. Ještě zkoušel střílet. Marcinko byl odstaven od kotouče, Jurčinou, tím druhým Ježíši, Poláškem. Houpiska, Poláškem, no. No a toto utkání půjde do prodloužení. Velice bohaté utkání na góly, bude ještě pokračovat prodloužení. Extra ligu šance ligu, no to jo, no. Stejný Hrubec, aha. Summer weekend. Jo, oni mají střídavý start, já to už chápu. Já už to chápu. Tak teď vám musel puknout trochu uši, nebo nevím, ale mluvil jsem schválně blízko mikrofonu. To je tak strašně super tenhle mikrofon, že o něj můžu mluvit tak blízko, u té PlayStation kamery to tak nešlo, když jsem měl dál od sebe. A teď jsem dělal obrovskou chybu a je jasný, že prohraju. Tak ne! Sukel bohužel ztratil. Ružička. Blaine. Vutou. 20 minut, jo, tak to ne, snad ne. Blaine. Ale přišel kotouč. Vytouch musí bránit Marcinka. No a neubránil ho a naštěstí zlomená hůl pomohla Spartě. Pech. Stále Lukáš Pech. Zkusil přihrát. To byla přihrávka na Vytucha, ale to neměla být střela. Polášek je v obraně a výborně to udělal. Sice se Třinečtí dostali ke střele, ale nebylo to výrazné ohrožení Machovského branky, Řepík. Pech, Řepík. Zkusil na Pecha, ten zkoušel střílet z první, ale neprošlo to na něj. Ještě Řepík. Dostane se ještě ke kotouči. Pěkná rána. Hrubec. Kdy je? Jsi zpět, jo. 45, 48-55, Florida, Boston. Ježiši, ty jsi blázen. Tak, počet odběratelů se zatím zastavil na 403, takže díky moc za sdílení. A prosím tě,
Vím, že nic jakoby za to nechceš, ale musím tě sdílet pak taky. Protože já se vsadím, že mě sleduje někdo, kdo tě třeba nezná. Jseš blázen. Matuš sukal na buli. Musíme ho zkusit vyhrát, sice to asi půjde za bránu, protože... Aha, tak ne, tak my ho prohrajeme. Výborně, Erikovi Hrňovi sebral kotouč jeden z našich obránců, myslím, že to byl Polášek. To je nepříjemný tohle. Polášek teď musí bránit před brankou pečlivě. To se mu povedlo. Opět Matuš sukal až ty vede za brankou. A to byl Vitouk za brankou. Matuš sukal byl připraven. A Třinec si zahraje přes celovku přes v tom prodloužení. To je nepříjemný. Teď jestli nevyhraju buly, tak jsem upřímně v prčicích. A já ho vyhrál. Jeremy Blaine to zkusil! Teď jde dopředu Martinek a Ružička. Ružička byl odstavený a Martinek je ještě u kotouče. Výborně, Machovský. No, nezbývá mi nic jiného, než vyhazovat a prohrát na nájezdy, no, protože já nevím, no. Já na All-Stara nájezdy jezdit neumím. Všechno mi to chytí, ty vado. Kort proti Třinci. Čekal jsem teda, že prohraju v základní hrací době, ne? Na prodloužení nebo na nájezdy, jo. Nebo po prodloužení nebo na nájezdy, to jsem vůbec nečekal, že se to takhle dostane, ten zápas daleko. No, tohle nahození chytne možná Lukáš Rousek dřív než jeho protihráč z Třince. A možná ještě jednou dojede kotouč, ne, to už nedojede. Teď už je můžu kosit jak chci, teď už snad nedaj. To do mě zatrnulo, jak jsem řekl, že nedaj. Onyx má o 10 víc, jako to nechápu, a teď jsem za pár 400. No, tak Onyx mě sdílel, víte, to je ono. On je borec, Onyx. No, a máme tu nájezdy. To bude teprve fail. Machovský chytá Ružičku a vychytal jeho nájezd pěkným rozklekem. Jeremy Blaine jede první nájezd za Spartu a nedal. Hrubec si pokryl mezírku mezi betony. Martinek. Neproměnil. Máme tu Matuše Sukela, který by si mohl malinko pohrát s Hrubcem, ale také neproměnil. Adamský. Výborně si Machovský počkal, co bude dělat, a neušel mu ani o kousek. Řepík. Tak to jsem chtěl říct, že je to dneska Řepíkův zápas, že proměnil i nájezd a ono zrovna nedal. To je škoda. Teď jsem si nevšiml, kdo jede, ale každopádně nedal, Machovský ho vychytal. 4 měsíce, aha. Tady je Poláškova střela a ta tu taky chytá, Hrubec. Polanský. Polanský nedal, Machovský si počkal. Kvapil. Marek Kvapil! A Hrubec do lapačky. Galvins. Zkouší si rozhejbat Machovského a to se mu povedlo, Machovský pouští gol. Takže jo, lidi, prohráli jsme na nájezdy. Jurčina. Nedal. Třinec vítězí 5-4 po nájezdech. Byl to docela zajímavý zápas. Michal Řepík, hat-trick, Jurčina jeden gol, jedna stance, tři osobní souboje. Galvins jediný, kdo proměnil nájezd, tuším, jo, jediný, kdo proměnil nájezd, byl Galvins. Góly 2-0, 0-2, 2-2, no. Bohužel v nájezdech, po nájezdech vyhráli to. Vyhrál Třinec, GGVP, asi tak, no, GGVP. Michal Řepík má minus 2, chudák, byl ty vado u 4 inkasovaných gólů, jaj. No, já jsem slíbil do 12, sice jsem už unavený, ale tak ještě ten jeden zápasík dát můžem. Jenom si upravím tu dobu toho vyloučení, protože se mi zdá, že ten rozhodčí vylučuje a že to trvá moc dlouho. Sparta 4 a oni 5. Tak teď úplně nechápu, jak to myslíš. Ale já si chci ještě upravit teda to. Konečný sledek 5-1, Lukáš Pěk byl k neudržení. No tak počkejte, až já to odsimuluju. Co jsem chtěl? Nastavení. To bude v pravidlech, nebo v posuvníkách. Jo, tady. Frekvence pískání fout, ne, tak ne.
Tak počka, tak tu je v tom druhém. Posuvník je tady. Úprava doby vyloučení, kde to je? Ne, tak tady to taky není argot. Tak nevím, kde to je jedno. Necháme to tak, jak to je a dáme ještě jeden teda zápas, aby to bylo do té půlnoci a pak to ukončíme. Proti KVčkám chceme hrát? Já si pevně, jestli nebo nějaký zajímavější zápas, protože proti KVčkám hrát se mi nechce. Kdyby to bylo zase Kladínko, tyjo. Kometa. Můžeme si zahrát Sparta Kometa, jako se hrálo dneska. 4-1 výhra, 3-0 výhra a proti Kometě zase prohrajeme. To je úplně jasný, mně je to jasný. Jsme v tabulce druhý za Libercem, o bod. Rytíři jsou šestý a Kometa, Kometu nevidím. Kometu vidím, Kometa je pátá. Musíme prohrát, to je prohrát, musíme pomoct Kladnu. Musíme, aby Kometa prohrála. Protože když my vyhrajeme a Kometa prohraje a Kladno vyhraje, tak bude Kladno čtvrtý, pátý bude. Musíme jim pomoct kolegům z Kladna. Bohužel, ale Kometu asi neporazím. Kometa je mimo moje síly. Teď se podívám, co jsi poslal. Aha, měli mě to dneska se rozkliknout, moment, už. Jo, hymnu Havířova, jo. Nice, hoku, nice, nice. Tak podíváme se na statistiky Machovského, který mu se trošičku určitě zhoršily. Tak už dokecej, to je mě zajímají statistiky golmanů. A tak hoší, Eddie. Já vím, že mu kecat třeba o mých hráčích, ale to mě nezajímá, mě zajímají statistiky golmanů. Tak. Jak jde úplně vidět, jak to kecali před tím green screenem, ne? Které úplně to živě vidět, že to je před tím green screenem prostě. Jan Piskáček. Vede v plus minus statistika. Tak jim chytá Pavel Jekel, zatím vychytal dvě prohry. Tak uvidíme, jestli proti nám vychytá prohru. A u nás opět Matěj Machovský s třema čistýma kontama, 17, 6, 1 a dva goly na zápasy. No a hrajeme v Brně. Tak to je reálný zápas, dneska se hrál taky v Brně. Akorát s nereálnýma hráčema, no. Já už mám O'Donnella z toho, z Kladna. A dali jsme první gól, no. Ale bohužel neplatí. Byl se offside. Ty, jak se vazuje u nás, ne. Když vystřelím, ty, kdybych nevystřelil, tak se vazuje u nich. A to je jedno, aspoň mám prázdný čistý pásmo. Nebo střední. A Michal Řepík. Je to díra, no. Podívej se na něj, jo. Už pustil. 40 vteřin. Jo, 40. 40 vteřin po začátku. Zdár, ale zdár, jakého zdár. Ty vado, tak to bych asi Machovského vystřídal, kdyby pustil ty vado 40 vteřin po začátku zápasu. Ale já si vsadím, že i přesto, že to je díra, tak jim nadám víc než dva góly. No jasný, už jsem prohrál bude a je to tady. Rad. Rad si prošel celým obraným pásmem. A tady byl faul. Nebyl dobrý. Tak to bude jenom tvrdý hit od Jurčiny. Machovský to nedrží. Větší obtížnost. Ale já už jdu na All-Star, jo, to mi stačí, jo, tohle to. All-Star už mi stačí, to už je na mě docela i občas silný. Já jsem hrál donedávna na profesionála, ty jo, najednou jsem přišel na All-Star a říkal jsem si, to je hardcore a teď to docela dávám, i když jako prohrávám. A teď jsem špatně přihrál. Jo, jo, vyhráli, no, vyhráli 5-3. Sparta vedla, Pech dal v nějaký první minutě gol, myslím, nebo ve druhý. Pak tam někdo vyrovnával, to nevím, kdo byl, pak dával Vláďa Ružička na 2-2 za Spartu. No a pak už ani nevím, pak už nevím, kdo dával ten třetí. Myslím, že to byl znovu Pech, možná, maybe. Sukral netrefil koto, co to udělal ten Jekel? To je jaká pirueta na lapačce, nebo na čem se to svez dokola. Holík, Piskáček se snažil brát a nepovedlo se mu to, Jeremy Blaine zkusil blokovat střelu, Němec, Miller, Němec vypálil, Piskáček, Říčka, mám tam Kvapila, ale tomu nestihnu přihrát.
Hruška. Byl odstaven. Kvapil. Sukel. Sukel vypálil. 2-0. Machovský a Helma Philadelphia. Jo no, taky jsem se divil. Já nevím, jestli on tam třeba nechytal, viď, nebo to, ale divím se, že máte i ve hře Philadelphia Helmu, no. Já mu ji možná předělám, jestli to jde, možná mu dám spartianskou. 12. gól Matuše Sukela v sezóně. No, máme tu Roberta Říčku na buli, teda Vladimíra Růžičku na buli, který to vyhrál. A Jeremy Blaine zkusil střílet a Jekel. Jekel, jakoby, řekl bych, až s podivením chytá. Protože se divím, že to chytil. Polášek a opět Jekel. No tak ten se překonává, chlapec. Pěkně sražené od Jeremyho Blaina. Robert Říčka nečekal, že ta přihrávka půjde tak dozadu, on čekal, že to půjde spíš na něj. On to šlo víc po mantinelu, než čekal. Takže se opět musí bránit Sparta. Oni si mysleli, že nás uhrajou na útok, no, tak tam dali schválně špatného golmana. Blaine, Říčka. Říčkova přihrávka neprošla až na O'Donnella. Jsem chvíli přemýšlel, kdo má u mě 21, pak jsem si uvědomil, že to má ten O'Donnell, protože jí doposud nikdo neměl. O'Donnell. O'Donnellova střela. Zblokovaná. Orsava, Polášek si tam na něj počkal. Růžička zasahuje v obraně a Machovský. Polášek. Růžička. O'Donnell. O'Donnellova střela a Jekylova lapačka. Jdeš chrápat zítra na trénink, jo. Tak jo, hele, měj se a díky za sdílení a stav se zítra. Třeba bude stream, taky uvidíme. To spíš podle nálady. Protože nevím, v kolik se vrátím z té Prahy, že jo. Každopádně, jestli nebude zítra, tak by měl být pozítří, takže stream bude stejně tak jako tak. Tak jo, tak se měj a díky, že ses tu stavil. Jo, lidi všichni, co jste v chatu, tak se rozlučte s Onyxem, zaslouží si to borec, tyjo. Vytuch, ještě to zkoušel jednou. Smejkal. Dočekal, tykon přijal pěkně na malce, Vondráček. Hele, dočekal, nehrál, dočekal taky ve Spartě. Já jsem přemýšlel právě, kdo přestoupoval ještě z Komety do Sparty. A teď si říkám, že dočekal to bylo možná. Smejkal. Smejkal varána pouze do Jekela. Výborně Košťálek si tam počkal. Sukel. Byl podražen. A Spartan se zahraje přeslovku. Pech na buli. Pech nebyl úspěšný, úspěšnější byl spoluhráč, ale Pech se k tomu ještě dostal. Blaine, Polášek, byl sražen k ledu. Kometa zkouší dopředu, ale výborně Jeremy Blaine, ale stejně ještě Kometa u kotouče. A Machovský. Ježiš, kdo byl ten fousáč? Pech nemá vousy tolik, ne. To byl asi ten. O'Donnell taky ne, ten nemá obličej radši vůbec. O'Donnell! A jeho střela vedle. Kvapil to možná byl. Nebo obránce spíš, Polášek. Jo, on vlastně hraje Polášek, tak to byl Polášek, ten vousáč. Tak to jsem podělal. Zaťovič. Zítra od 15.30 budeš streamovat, jo. Dobré. Tak já jestli budu už doma z Prahy v 15.30, tak se stavím. Já nevím totiž, v kolik se budeme vracet, kam už tam chce být prej dlouho. A vzhledem k tomu, že jedeme už v 8, tak bychom mohli být v 15.30 už doma. Tykon kvapil, trefil horní tyč. Pech. To na to mě jedná kvapila, ono to došlo až na O'Donnella. Kvapil. Blaine. Pech. Blaine. Polášek. A nepřesná přihrávka na Kvapila.
4 vteřiny, jak to už Machovský může vyhodit. Konec. Po první třetině Sparta vede 2-0. Hele, Twitch si můžeš stáhnout, je to bezplatný. To není problém a založit si na něm účet, jako na YouTube. Já mám teda taky Twitch, ale nestreamuju tam, protože mě tam nikdo nesleduje a nějak mi blbne propojení PlayStation s Twitchem. Takže tak. No a Sukel vyhrál Bully. Kotuch. Tento 18letý mladí Kotuch, v reálu je mu snad 17, ne, tak v reálu je mu 18 a u mě je mu 19, myslím, protože jako 18letý bych ho ještě nemohl vzít. Nebo tak nějak, ono to je v tom NHLku blbě udělaný. V té hře, myslím. Takže myslím, že u mě je mu o rok víc než v reálu. Takže paní, tak je to dosud takový mladík a řepík vystřelil. Sukel, Polášek. Přihrával na modrou na Blaine, ale ta střela se mu nepovedla. Polášek si počkal, ale netrefil spoluhráče a tady výborně Machovský teď zasáhl. Řepík. Polášek. Blaine. Blaine byl sražen k ledu a byl hakován. Máš s tím problémy, jo? To je škoda, no. Já tím musím follow na Twitchi, ty Onyxy. Čekajte, já si jen upravuju ovladač. Martin Erade za hakování. Dobrý, a to upraveno. No a Lukáš Pech na Bully, vyhrál ho a Jurčina pálí do Jekela. A já mám vybitý ovladač, sakra, a to vydrží do konce zápasu, ještě to vydrží. Jurčina. Tak nakonec až O'Donnell měl Kotouč, Košťálek. A špatně přihrál, Plekanec. Dvořák. Plekanec a Machovský. Jurčina. O'Donnell a O'Donnell rozjíždí další přesilovkou akci Sparty. A O'Donnell si nedal gol. Jak chce, by se dal O'Donnell první gol ve Spartě, když za něj hraju já. No tak. Sukel, Řepík. Řepíkovi byl puk odebrán, ale to vůbec nevadí. Protože ho opět dojíždíme my za brankovou čárou. Votuch, Jurčina, Řepík. A Řepík opět ztratil Kotouč. Malet byl tvrdě sražen i bez Kotouče. Jurčina. A tady ta předávka neprošla až do útoku. Votuch. A na Sukela opět nepřesně, ale teď to došlo pěkně na Sukela. Najíždí mu tam Votuch. A neprošla na něj předávka. Pometa už v pěti. No a Plekanec to zkusil na Machovského v obrovské rychlosti, ale naštěstí netrefil puk ideálně, takže se netrefil do brány. No a teď chyba Machovského, který pouze seděl uprostřed branky a nedělal nic. Kometa snižuje. Malet. Martin Malet, tuším, že se jmenuje. Kvapil. Růžička. Blaine. Jeremy Blaine vystřelil do schrumáže. Růžička. Zkoušel na Kvapila, ale nakonec to vznikla pouze přihrávka přímo do Golmana Jemelky. Nebo Jekela vlastně. Jekel chytá. Pardon. No a Růžička proti němu na Bully. Růžička byl neúspěšný. Hruška. A byl sražen Jeremy Blainem. Kvapil. Nepřihrál přesně. Jeremy Blaine musí sprintovat za branku stejně jako Polášek. Blaine. Byl sražen k ledu. Růžička. Toto vyhození chytají pouze hráči domácí Komety. No a Růžička už rozehrává na Říčku a ten už rozjíždí další spartianskou akci. No a tady to Jekel ramenem vyrazil. Co jsem říkal na začátku zápasu, že mu dám, i přesto, že to je díra, že mu dám jenom dva góly. A taky že jo. Já jsem to zakřík. Kvapil. Forman. Kvapil. A vedle.
Forman ještě bojoval s Eratem o kotouč a to se mu nepovedlo. Miller vyskáče jako přetlačil na mantinel už pozdě. Malec, opět na Plekance, Plekanec to zkusil, Jurčina zabránil gólu, Forman. Miroslav Forman střílí. Ještě zkoušel s Dočekalem se bojovat o kotouč, ale nakonec ho vybojoval, zkušenější Dočekal. Pech, ale na O'Donnella neprošla přidávka, Dočekal. Byl malinko sejmut, pech, Forman. Forman zkusil vypálit. Jekel chytá mezi betony. Opět Matuš Sukel na buli. Tentokrát byl opět neúspěšný. Dočekal. Znovu dočekal. Gulaši pěkně napadal. A na Rouska toto neprošlo. A Gulaši si podá 2 minuty odpočinout. Pozor na to. Forman zkusil na blížší tyč, ale Jekel bohužel chytá. Domácí je kometa. To poznáš podle loga na dresu a zakázané uvolnění na straně komety, takže se v oslabení může dostat Sparta dopředu. A Růžička prohrál buly, ale ještě bojuje Sparta o kotouč, konkrétně Říčka. No a teď tady byla docela pěkná šance komety, ale naštěstí golman z party vychytal, Machovský. Orsava. Růžička ho tam napadá. Polášek tam zkouší bránit, jak se mu to, jak jen mu to jde, ale moc mu to nejde. A tohle je offside. Rousek na buli. A byl úspěšný. Forman. Forman tam měl Rouska, ale on se pak nějak zastavil nějakým způsobem, takže Forman mu nemohl přihrát. Košťálek je jediný, kdo je vzadu. A naštěstí toto byla pouze tyč za Machovským. Další střela pouze do Machovského, připraveného. A další střela do Machovského a další přesilovka pro kometu. Já teďko nevidím chat, mi skočilo na telefonu, že mám 19% baterie. Dobrý, už vidím chat. Už jsem to odklikl. Stihnul jsem to odkliknout během před chvilkou během ty malinký pouzičky. No a v 4 vteřiny budeme hrát ve 3. To je akorát tak na vyhraný buly a na střelu rychlou. Co jsem říkal, vyhraný buly, sice teda na druhou stranu, než jsem čekal, ale střela přišla, ale Machovský byl připravený. Už hrajeme ve 4, Gulaši se nám vrátil. Machovský drží, Gulaši. A jdeme do 3. Já jsem jenom viděl, jak ten puk opouští to kluziště a už jsem si jenom říkal, a je. Kometa zatím nevyužila žádnou přesilovku z těch, co měla, ale teď už jsem to mohl pokazit, protože už málem dali gol a už ji využili. Machovský se nepohýdal mezi betony a Sparta se teda bude bránit ve 4. Ještě nějaký 4,5 minutky, protože tam to byla 5minutová. Rousek. Rousek zkusil vystřelit na Jekela v oslabení. Spartěni jsou docela drzí na to, že mají oslabení. A tady byl Machovský připravený. Konec druhé třetiny. Sparta remizuje zatím s Kometou 2-2. A docela slušný, že máme tak málo střel a dali jsme jen 2 góly. To není špatný. Já se radši připojím ovladač na nabíječku, aby za chvíli dnesku hrál. Opět Rousek na buli. Rousek neúspěšně. Erat byl odstaven. Sice tady byla přihrávka na komecké hráče, na hráče Komety Brno, ale
Aspoň Arad přišel před tím kotouč. Sukel. Rousek. Rouskovi tam najíždí Polášek, ale on mu nemohl přihrát. Teď Polášek odstavil výborně Arata. Tady ta přihrávka měla jít na Rouska, ale vůbec se netrefila. No a Machovský dal tykon dobrou střelu docela, ale teda Machovský dal dobrý zákrok. A ty rozehrávky Machovského tykon poslední dobou už nejsou takové dobré, takže asi už budu raději držet. Kort v oslabení. No a teď tady máme další šance Komety. A ty stále přetrvávají. Až do tohoto momentu, kdy Sparta vyhazuje, nebo nevyhazuje, nepovedlo se nám vyhodit. No a tady máme Němce, který byl přitlačen na mantinela. Bude to další oslabení, to si děláš srandu. Já už ani nevím, co to hra v pěti je. Spartu no, ovládám. Spartu ovládám no, 10 minut a jsem volnej, no jo už jenom 9 minut, ale já dohraju tenhle zápas ještě teda na streamu. Lukáš Pech vyhrál buly. Jurčina pěkně odstavil u mantinelu soupeře od kotouče, Košťálek. Košťálek se nedostal ke kotouči. Štencel. Tady máme Orsavu a střelu zblízka, kterou vyslal jeden z kometských hráčů, byl to Aleš Hruška. Teď vystřelil pěkně obránce, ale ne, další oslabení. Tak mě nejde už ani to. Správný kámoš, jaký správný kámoš. Tyjo, teď měl Machovský štěstí, že to chytil. Tyjo, já už ani nevím, co to hra v pěti je, lidi. To je hrozný, počkejte, já si posunu mikrofon malinko. Tak, dobrý. Výborně Gulaši vyhodil. Já nepojedu dopředu, já zůstanu raději vzadu. Škoda, jestli nemůžeš najít kameru, abych viděl jenom své hra. Já říkám, že nevyjedu dopředu a Jurčina vyjede dopředu. Ten, který zvládává v té obraně největší hity. Výborně teď Machovský drží. Tak já si malinko ještě mikrofon zvednu. Dobrý. Výborně Jeremy Blaine vyhodil. Tak, takhle to teď musíme hrát na to vyhazování hodně. Potřeba bych Jurčinu pořád na ledě, ty vado. Radši. Protože ten ubrání všechno. A hlavně když dá hit, tak ten hráč chvíli leží, že jo. Ne, tak teď se rozhrá pěkně blbě. A ven. No, Rousek zkusí ve třech dopředu. Rousek a Jekel. Jo, už musíš jít spát, jo. Hele, tak řekni tátovi, že to je ještě tak na 5 minut, jestli ještě 5 minut nenechá. Protože já to mám fakt tak na 5 minut ten zápas. Třeba tě nechá výjimečně. No a Lukáš Pech a opět jenom do Jekela. No to není, koukám, špatný útočit v oslabení, ale pak se musí ty hrát vrátit, no. Výborně Machovský, nenechá se rozhoupat. Nenechá, ok. Tak jo, tak díky, že jsi tu byl a měj se, představ se, buď bude stream zítra, ještě nebyla půlnoc, tak buď bude zítra, nebo až pozítří, uvidíme, podle toho, jak se vrátím z Prahy. No, když tak tam na story, kdyby náhodou byl, nebo nebyl. Pěkný vyhození, pěkný. Kdo to vyhazoval? Gulaši. Pěkně to vyhodil. Jsem myslel, že to byl Jurčina, on to byl Gulaši.
Gulaši. Jekel chytá. Poprosil, ale ne. No, nevadí, nevadí. Tak dobrou. A dík, že jsi tu byl. Stav se zítra. 300 zpráv na streamu, to jsem snad ještě neměl. Ale jo, měl, ale ne tak často. Plekanec. Já jsem tam nějaký blokovaný, já jsem nemohl je tu vůbec blokovat střely. Nebo nějaký zablokovaný před svojí vlastní bránou. Buff. A Onyx je tady, zdar, zdar. Tak hele, dohrávám poslední zápas a končím stream teda, protože už bude ta půlnoc. Pomyslná. No ne pomyslná, ona už bude i normální půlnoc. Už bude poledne, takže už budu končit stream. No a dobře, teď Machovský vychytal. No a končí nám konečně to oslabení, kdy jsme hráli ve třech a Jekel chytá. Na lapačku já mu střílet nebudu. Chceš to od začátku až do konce, to jo no. Za 10 minut to bude 3 hodiny se streamuju, takže to ani 3... Ježiši, tak jsem to udělal blbě, já jsem se nechal jobejtnout od rozhodčího. Ne, Jurčina hlavně neudělej chybu, ty seš ten nejlepší obránce. Jurčina to je fakt, to je, já nevím kolik to má, má snad 115 kg, ty vado, živý váhy. Ten když se proti vám rozjede, tyjo, tak radši utíkáte sami. Yes, a 3 vteřiny to bude 4 na 4 a pak budu mít přesilovku. Takže Pech musí vyhrát Bully, musíme udržet chvíli pásmo a bude přesilovka. No. Tak první část by byla, ta druhá část už ne. Řepík. Stále Michal Řepík. Vyrážečka Jekela. No tak, proč to poslal na druhou stranu Řepíku? On to poslal pro sebe, no tak to jo. Prosím počítači, abych taky prosil dvojnásobnou přesilovku, stejně jako měla Kometa teďkon. Já nevím kolik, 5 minut snad, ty vado. Já mám Řepíka, ale už si přebral puk v útočném pásmu, což znamená offside. O'Donnell na Bully. Co dělá O'Donnell na Bully? Proč tam není Řepík třeba? Řepík. Michal Řepík to zkusil, Votuch. Polášek, to bylo na teč na Řepíka, ale Řepík nestihnul tečovat. To je to bylo na O'Donnella zase. No ale Sparta nemůže, ještě můžeš jo, tak jo, tak já pohnu. Řepík, O'Donnell. No a Jekel chytá. Tak, teď musím vyhrát Bully a udělat tu moji klasickou ten, to rozestavení, abych si přihrál dvakrát, třikrát a vystřelil. Jo, Bully jsem nevyhrál, ale pokud jsem se na chvíli dostal, aspoň něco. A stejně pro něj musí sprintovat Polášek. Kvapil. Pech. Kvapil. A Jekel chytá. Plekanec nevyhodil, Pech měl šanci. O'Donnell. Na Pecha to neprošlo, to ani na Pecha původně nešlo, to šlo na Poláška. Ale to nevadí. Jeremy Blaine teďkon tady sám vzadu. Už se mu vrátili spoluhráči, Polášek tam teďkon už je v obraně. Na svém místě. Blaine. Ale na O'Donnella neprošla přihrávka. Pech. Kvapil! Pech. Pech nezískal nakonec to už pro svůj tým. Hruška. Müller. Nebo Müller. Müller, jak říká ten komentátor. Müller. Kvapil. O'Donnell. O'Donnellova střela na vyrážečku. Pech. Pech získal pro O'Donnella kotouč, ale ke Kvapilovi se už nedostal. Kvapil ještě snaží získat kotouč a nepovedlo se mu to. Teď musí Polášek bránit společně s Jeremym Blainem. A Blaine bohužel podrazil. A už je půlnoc, vydá. Takže jsem to nakonec vydržel. Jsem říkal, že to jsou tak dva zápasíky, no.
Já jsem totiž počítal s tím, že se bude dost faulovat, no. Machovský. Košťálek. Rousek. Košťálek, kam jedeš až? Košťálková střela. Zblokovaná a Orsava jede dopředu. Vzadu je pouze Jurčina. Teď už je Polášek, ale tady byla chyba a Machovský. No a tady to bylo špatné. Košťálek musí se vracet do brany, Říčka mu pomáhá, protože tam nikdo z jiných sobranců nebyl. No a teď výborně nás drží i Machovský. Musím ho pochválit teď. No a teď jsem to určitě zakřikl a první šance, která na něj poletí, jak tu pustí. Nicméně Jurčina nám tady jede dopředu. Rousek. Je to měl jít na Jurčinu, nevadí. Košťálek nezachytil puk. No a teď tady byla obrovská šance na střel na prázdnou bránu pro Kometu. Naštěstí to nevyužili a já jsem teď přes ten mikrofon neviděl, že mám puk já, což je škoda. No a teď se mi zdálo, že jsem hákoval, naštěstí teda rozhodčí si to nemyslí. No tak můžeme vyjet dopředu. A jede Řepík. Řepík ztratil. Ještě Rousek. Sparta je kompletní a Jekel chytá. Štencil, Plekanec. Orsava. Orsava byl odstaven. Blaine. Říčka. Blaine. Jeremy Blaine. Střílel do skrumáže. Jakého raději podrží. Tak dáme si ten stream ty 3 hoďky, protože už streamu 2:51 minut. Až do konce. To je ono. Keller. Zaťovič. No a máme tu poslední minutku. Růžička. Ještě zkoušel odehrát rychle na Kvapila, ale to se mu nepovedlo. Byl to Říčka, nebyl to Kvapil. Kvapil už vystřídal. Teď vytečel střídat, takže tak. No a já dostanu gol 41 vteřin před koncem. Toto samo může stát i po mně. Může to být. Jak by řekl Javo, může to být. Pech. A Jekel. Ještě tady Říčka. Ten Jurčina. O'Donnell. Jekel chytá. Pech na buly. Pech nebyl úspěšný. Erat. Orsava. Už je tam i Gulaši na pomoc. No a to už je konec, oni už to budou zdržovat. No a já jim ještě přihraju. Konec, tak jo lidi, prohráli jsme nad Kometou. To se dalo čekat, ale nečekal jsem teda, že to bude taky těsný. Má tu Sukel druhá hvězda utkání, první hvězda Jekel, ty vado, no nedivím se. Sukel druhá hvězda utkání, jeden gol, jedna asistence. No, přestříleli mě, no. Ale na buly to bylo vyrovnaný. Nicméně, já vám všem strašně moc chci poděkovat. Streamuju, počkat, jak dlouho. Nechce mi to naskočit, sakra. Nevím, píše mi tady furt 2:51, což je kravina, že jo, i když to aktualizuju každou chvíli. Já ten stream zavřu a znovu otevřu. Takže vám chci moc poděkovat všem, co jste tady byli. Všem, co jste mi dali nový odběr, vám taky chci poděkovat. Jste neskutečný. Moc vám za to děkuju. No a mějte se pěkně a užívejte života. A uvidíme se u příštího streamu. Díky moc Onyxi, tobě a všem ostatním taky. Ahoj.